jsem si prostě ufikla normálně vršek bříška prstů, že, že, si myslím, že jsem si říkala, že už nemůžu mít otisk prstů, ne? <laughs> tu to, jsem to se fakt jako držím mezi muzikantama prostě zuby nechty, že ještě furt ho nemám. A ještě tam se strašně jede pre-drinking, prostě to se podle mě jako v Čechách nedělá, ale pak jsem tam právě s kamaráděla s takovým peruánským číšníkem starším, který si mě vzal tak pod křídla jako takový můj taťka. Jeden den jsem ho měla a to jsem se bála, že to budu mít navždycky a začala jsem normálně se mu dělat prostě pohřeb pro moje jedno ucho, protože tam pořád pískalo. Se prostě opiješ už doma a pak teprve jdeš do centra a říkal mi, že, že mě má rád, ale že mi musí říct, že jsem jako naprosto příšerná servírka, že jsem jako fakt strašná. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat česko-slovensko skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze actintcz lomeno mhp. Anabel, ty nechceš, aby, aby ti někdo říkal tvým originálním jménem, takže ho nebudeme ani říkat, nebo je to něco, co jsi už změnila název? nebo jak to máš? Já přemýšlím, jestli jak, jak, jsem ti to říkala. Uh... Ne, mě, mě to neříkala, ale říkala jsi to v nějakým... Já. No, ne, nepotřebuju Tam tamto jméno, no. Spěvačka, mm -hmm. textařka, skladatelka. A mám tady i od kluků, co mě pomáhali s přípravou, rapperka. ale řekla by jsi i to, že děláš, rapuješ? Zrepovala v nějaké skladbě? Jo, a mám jich právě. Jo, repovala, a některý jsou, jedna je v angličtině, jedna je v češtině, a mám teďka jednu, jakože, šuplíkovou v češtině. S Benem jsme právě měli sessions k naší spolupráci a předtím vznikla taková, jako, hodně repová věc a nakonec nevyšla a vydali jsme live, ale Aha. jo, jako snažím se nějak repovat a baví mě to a hrozně mě baví rep obecně, takže. Takže to tam je správně. <laughs> Takže to sedí všecko. Jo. Píšeš i texty? Píšeš všechny texty nebo jenom některý? Píšeš všechny svoje texty? Píšu píšeš. všechny texty, to je pro mě jako věc, která je v té hudbě pro mě nejvíc přirozená, jako, že, si, že si napíšu vlastní text, protože nevím, vždycky mě to nejvíc bavilo a je, je to pro mě pro mě je to jako jedna z nejzásadnějších věcí v muzice, jakože určitě mě baví, když poslouchám nějaký interprety, když je to prostě dobrý song, ale když ten song má ještě dobrý text, tak je to pro mě na úplně jiném levelu a je to to, s čím já se nejvíc pak můžu stotožnit, když to poslouchám, hmm. takže... Je to pro mě stejný upsaní toho textu uh, mýho, že uh, říkám nějakou story. A dost často mi právě připadá, že třeba ty lidi neposlouchají text a pak mě to mrzí, protože hmm. často slychám, jako jo, a tvoje sunky jsou tak super, jsou tak veselí, a já si říkám, ty jo, všechny jsou vlastně strašně smutný, <laughs> ale jako jenom textově, že z něj veselé, ale v tom hmm. textu je vždycky takového něco víc deep. No, protože jsou anglicky, ne? A hlavně má českou cílovku, která uh, ten angličtině prostě nerozumí v takovým měřítku, že? Často. Jo, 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 jako neřekla bych, že, že jako všichni, naopak moje cílovka si myslím, že jako umí anglicky dobře, protože mě poslouchají a vnímají to, ale um, no, ty songy jsou asi takový prostě energický, že, že, to lidem často nedojde vlastně, jak je ten text občas smutný. Ale teďka poslední dobou se snažím psát víc pozitivní texty, protože mi poradil jeden manažer, že um, když napíšeš prostě nějaký frustrovaný, naštvaný nebo nešťastný text, tak seš vlastně se odsoudíš k tomu, že ho musíš neustále opakovat, protože to hraješ na koncertech a vlastně pořád si jako mantru jedeš ty smutný nebo jako hmm. negativní věci a že se tím hrozně vlastně zanášíš, takže teďka poslední půl roku, rok se snažím psát, což jsou věci, které ještě nejsou venku, ale snažím se psát věci, které jsou jako pozitivní, hezký, hezky mluví o mě a, <laughs> a tak si to budu tak manifestovat a doufám, že se mi pak splní úplně všechno, co chci, až to příští rok začnu zpívat na koncertech. A ty jsi říkala, že máš v nějakým um, z rozhovoru, že máš smutný ty texty vlastně a že jsi mm -hmm. jako vevnitř smutná a že to někdo ji řekl, a vlastně na povrchu působíš taková usměvová i teďka, ale to je jakože <laughs> ne no, to je, to je docela, docela často, že ty nej, nej uh, vtipnější a nejvíc pozitivní lidi jako v soukromí většinou s něčím bojujou no mm, já, je to tak a myslím si, že to právě, nebo může to být samozřejmě spoustu věcí může to být i to, že um, si to člověk nějak jako nepřiznává, že třeba má uvnitř nějaký problém a je to jako coping mechanism, že se snaží být veselý, ale zároveň teďka nedávno jsem četla takovou hezkou věc, že právě lidi, co si procházejí něčím těžkým, tak... Um, to nepřeju, jako nikomu jinému by to nepřáli, protože prostě sami vědí, jak je to hrozný, takže se snaží být právě vždycky příjemný, milý na ostatní, hmm. protože, um, no, protože víš, jak je to hrozný a nechceš, aby to ostatní měli stejně. No. Takže, hmm. takže asi tak. Um, no. no. a jsou ty songy teda vevnitř jakože smutný a protože to tak cítíš často, nebo cítila to tak, nebo proč? Víš, proč ty texty jsou takový, jaký jsou? Já teda upřímně nevím, jestli jsou hodně smutný, nebo jsou, ale, <laughs> ale když třeba i ten kartáček, že jo, kde Aha. je takový asi uh, ta samota a ty obavy z toho. Jo, jo, jo. No. No jako dřív, no teďka ty songy, co jsou pozitivnější, nejsou vydaný, takže o nich ještě asi nemá cenu mluvit, ale uh, obecně jsou ty texty jako smutný, vždycky jsou prostě křehký a nevím, jestli jsou jako smutný, vyloženě jako tragicky smutný, spíš jsou prostě melancholický, což hmm. uh, já tak jako mám to vnímání ty reality, ale snažím se, snažím se to spravit, protože to není dlouhodobě udržitelný se trápit, takže um, to dám do těch textů, protože v tom i vidím jako nějakou prostě poezii nebo tak, ale zároveň um, myslím i na ty lidi, kteří to pak budou poslouchat, že oni si to třeba taky poslechnou, až jim nebude dobře a můžou si říct, jako, že to neprožívají sami, protože to je moje zkušenost poslouchání muziky, že vždycky, když mi jako nebylo dobře a poslouchala jsem si nějaký song, co mám ráda, který byl třeba melancholický, tak jsem si říkala, jo, tady ten člověk se takhle cítil taky a přitom je to strašně silný člověk, je to člověk, který je úspěšný, třeba je to, já nevím, fakt nějaká jako světová zpěvačka nebo kapela a ona to zvládla, takže já to taky zvládnu. Hmm, hmm. Jo, to asi dává smysl, ale ty lidi, jakože když jsou mladší, ne? Třeba tebe hodně určitě poslouchají mladý, mladý holky, tak ne, si potřebují v těch emocích trošku se vykoupat, ne? Prostě v nich jakože jenom být. A že to vlastně i baví trochu, nemyslíš? Že ono je to sice nepříjemný, ale já jsem třeba pár holek, nebo je možná jako kluků, který prostě tak jako máchají v těch negativních emocích a vlastně jim to ne, možná jako se jim z toho ani nechce někdy. A ta, mm. a ta písnička je v tom ještě hm, mm, tak jako lebedí v tom trošku. Mm. A ne, že by jim to dělalo radost, ale že jsou vlastně ve společnosti těch ostatních lidí, co taky trpí. Mm -hmm. Tak jako i trpíme spolu a... Chápu a vím, co jako chceš, nebo co, co tím myslíš asi. Uh, určitě mají některý lidi to, ty negativní myšlenky a ten náhled na svět jako uh, že ji berou jako součást svojí osobnosti, nebo že je to něco, co je začne definovat, což si myslím, že není úplně fajn pro člověka, jakože mám takhle hodně kamarádů, který, pro který se to stalo, uh, to jsem prostě já, já jsem jako smutná, nebo, nebo taková maková a hmm. uh, myslím si, že Taky jsem to chvilku měla, prostě každému se to může stát, ale myslím si, že je fajn v tom jako nesetrvávat, protože přesně jsme jako tělo všechno propojený, jakože tělo máme propojený smyslí a když je ta mysl prostě takováhle negativní a jako nešťastná, tak si myslím, že za chvilku začne prostě strádat i to tělo, takže já to snažím nedělat, ale jako hrozně cením vlastně, je super ty emoce občas vypustit, jako přesně některý moje kámoši si, když je jim prostě smutno nebo, nebo, jsou, prostě mají špatnou náladu, tak si pustí strašně smutné songy a vlastně to ze sebe všechno vybrečejí a přesně se do toho úplně ponořejí do toho, že je jim zle. Mm -hmm. a, ale vlastně tím to neblokují ty emoce a pošlou je ven. Zatímco já, když jako se cítím smutně, tak se snažím se od toho, jako co nejdřív, jako nějak odpoutat, že se snažím zlepšit náladu, pustit si přesně veselý songy, nebo nevím, nějaký vtipný video s pejskama, nebo prostě, že si pustím nějaký feel good film a, a snažím se si tu náladu zlepšit, no. ale možná je to jako taky útěk od těch emocí, víš co. Jako, že, že místo toho, abych si je jako nechala proudit ven, tak, tak je zastavím a jdu mít dobrou náladu. Takže to je jako těžko říct. Ono se říká, že misery loves company. A nevím, co to jako vidnutně, Asi to může víc významu, ale pokud si můžu jakože svůj názor sdělit, nebo moje no, zkušenost je, jak říkáš, ty sama, tak i ty videa s Kama a tady tyhle věci, <laughs> že prostě tam mysl reálně si myslím dehacknout. Víš, že že prostě ten poměr mezi tou pozitivitou a, ten neg a tou negativitou je, čím víc hackuješ tu pozitivní nebo prostě jako nutíš tu pozitivní část, tak reálně budeš pozitivní a prostě strašně to funguje. Mm. A když začnou nějaké negativní myšlenky, které ti nejsou ku prospěchu a ty je přehlušíš těma pozitivníma, jako víš, že ten mozek je vlastně jako fakt totálně, jeho můžeš ovládat. víš, ty myšlenky. Mm -hmm. Souhlasím, jako souhlasím a mám to taky tak, že, že, se snažím s ním pracovat a přesně ho využívat, že je to obrovský nástroj v naší hlavě a um, snažím se ho jako používat ke svýmu prospěchu a ne jako ke svý zhoubě. A na tady to přesně na ty špatné myšlenky, tohle z když jsem se teprve začínala učit, jako jak se zbavit těch špatných myšlenek, tak to mi říkala uh, maminka mýho bývalého přítele hrozně jako hezkou věc, Uh, že špatné myšlenky jsou prostě jako plevel v nějakém jako květináči, mm. co má člověk v hlavě, a že vždycky, když nějaká ta špatná myšlenka přijde, tak se ten plevel musí vytrhnout a prostě zasazovat si tam ty kytičky, starat se o ně, jakmile tam zase začne růst plevel, tak ho prostě vytrhnout. A to mi tehdy nejvíc pomohlo, jako že vlastně mm. takhle. Úplně totálně simple příměr mi vlastně hrozně zjednodušil tu cestu k tomu, že vždycky, když jsem se přistihla, že myslím na ty zlý věci, takže jsem si prostě řekla, že to je plevel, trhám ho a myslím jako na ty hezké kytičky, takže někde se začít musí, no, od, od zahradničení. A ten, hej, ten neskutečný, jak, ale tady tyhle, že si to jenom vizualizuješ, jako, že, že prostě si představíš nějaký květináček, mm -hmm. tam je plevel, tak to mega funguje. Jo, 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 jako mě, mě to fakt zabralo. A ještě pak bylo pro mě hrozně hustý, uh, jestli jsi viděl Stranger Things. Uh, no, neviděl, neviděl. ale vím, vím, o čem to je zhruba. A hezký soundtrack to má. To má, to, má to super soundtrack. No, tak teďka nevím, která to byla jako série, ale byl tam prostě Vekna, což byl takový jako ďábelský démon, který se dostával s takovým jako mentálně slabším, což zní jako blbě, ale prostě lidem, kteří třeba měli víc sklony k nějaký depresi nebo úzkosti, tak se jim dostával do hlavy. Mm. A říkal jim hnusné věci o nich mm -hmm. samotných, až je jako dohnal uh, vlastně. Jako k šílenství v podstatě, a pak nevím, nechci, nechci jako tady dělat žádný spoilery, a, ale že mi došlo, že právě tady ty všechny hnusné věci, co si říkám sama o sobě, že to je Vekna a že ho musím prostě přemot, protože oni ho tam nakonec jako porazí tím, že právě jako se snaží víc ovládat své myšlenky, nebo že právě poslouchají hodně nahlas muziku, kterou mají rádi, mm. což je taky hustý. Mm. A, a, a tak, no, takže to bylo pro mě další taková vizualizace toho že to zlí, co, co, sama sobě říkám, jako, že to je úplně hustý, jak to ze mě samo, nevím, jestli to znáš, ale že to z tebe samo občas úplně vytryskne, že najednou si řekneš něco hrozně zlýho ve své hlavě, jako sám o sobě, že stejně, nevím, jsem jako neschopná, co tady vůbec mm, dělám mm. a tak, tak, že, no, že mi ten vekna pomohl v tom si říct, jako to není realita, co teďka říkám, mm. to je prostě nějaký vekna v mojí hlavě, který se mě snaží sabotovat. A do teďka jako nechápu, proč to ten mozek Dělá. Mm -hmm. Jakože proč napadá sám sebe? No, no takže on se tě tak. snaží udržet vlastně v komfortu, že jo, co nejvíc. To znamená, mimo nebezpečí. Mm -hmm. že jo, že když ty, uh, ty, ty riskuješ vším, že abys byla třeba famous, abys byla popular, abys byla prostě inspirací ostatním, tak v každé té činnosti je nějakej, nějaký riziko. Mm. Proto je to ceněný, že jo. Mozek automati automaticky se snaží minimalizovat jakýkoliv rizika něčeho. On by tě nejradši měl schovlenou v posteli a aby no jasně. tam nic nedělala, jenom si prostě šla pro jídlo a pak se zase šla zpátky lehnout, že jo? Hmm. V uvozovkách. No jasně, no. Jo, bohužel to úplně nefunguje, protože e, pak zase na druhou stranu se začneš jako cítit jakože nevyužitě a, a budeš v depresích a tak, no ale jakože no. ten původní mozek, který když ty byla třeba prostě v přírodě, zžila a, a to, byla jsi prostě mezi ostatníma lidma v těch komunitách mm -hmm, a tak, mm -hmm. tak on tě chtěl držet maximálně safe, mm -hmm. že jo? Takže no to bude jasný, asi no. jeden z těch důvodů, no. Jo, no, ale je to psycho, je to, je to hustý a je to neustálá práce s tím, ale myslím si, že se to zlepšuje, tak snad dobrý. Je to, myslím, asi pro všechny lidi, že by se dalo říct, že tohle je největší boj obecně. Jak moc se naučíš ovládat svoje myšlenky, víš? Hm? No, no. Hm. Jo, jako mě to baví. Já to řeším to pořád. <laughs> Co pozitivní hudba? To Určitě budeš mít zkušenosti. Logicky, že jo. Čím je víc nahlas, tím víc si... Přebere kontroly, že jo? Že to tak je. Jak to Teorie. myslíš? No, že když posloucháš, třeba jdeš v autě jo? Mm -hmm. a máš to, já nevím, to má v stupnici jako nula, ticho až 20, mm -hmm. a dáš to třeba na 5, mm -hmm. máš to jako podkres, tak to má nějaký impact. Mm -hmm. Když to dáš na 10, tak to má větší, když to dáš na 20, mm -hmm. tak už ani nemůžeš řídit, třeba, mm -hmm. protože si bere úplně veškerý ten bandwidth toho mozku. Ta hudba. Mm -hmm. A proto jakoby, na těch koncertech, když je to tak nahlas, tak ty mm -hmm. lidi prostě úplně přestanou vnímat všechno a máš jako i 100% jejich pozornosti. Mm -hmm. Že hodně hudba nahlas, která je hodně pozitivní, si myslím, že tě může úplně heknout taky. <laughs> tak jak jsi říkala, že už tvý kámoši nebo tak? Jo, jako určitě. Děláš to někdy? Že si pouštím hodně nahlas hudbu. do sluchátek, ale i třeba, nevím. No, jakože... ne, protože chci co nejdřív slyšet. <laughs> Takže... Já úplně nějak, jako... a, Ale chci mít tinnitus, to jsem to se fakt jako držím mezi muzikantama prostě zuby, nechty, že ještě furt ho nemám, což znamená, že pískáním v uchu. Mm -hmm. Ale jeden den jsem ho měla a to jsem se bála, že to budu mít navždycky a začala jsem normálně, jsem už chtěla dělat prostě pohřeb pro moje jedno ucho, protože tam pořád pískalo. Ale nakonec jsem se z toho fakt vyspala a už to bylo v pohodě. Takže si nepouštím na nás muziku, ale... Um, Určitě ta hudba na hlas je jako skvělá a přesně spíš než bych si ji sama pustila na hlas, tak, tak jdu na koncert, a, ale nevím, taky už jsem pomalu začnu nosit jako špunty do uší, občas si dávám hmm. jako airpody, když, když jsem na koncertě, protože pak mě prostě ty uši bolí a bez uší bych prostě nemohla dělat to, co dělám, takže hmm. na to dávám pozor. Seš to ne, Jsi velmi starostlivá o své uši, protože si jich ceníš určitě no, jsou, jako... velmi dobré. Nevím, jsou velmi dobré nevím, jestli jsou velmi dobré někde v rozhovoru jsi říkala, že říkala, že máš jako dobrý uši mm -hmm. velmi citlivý uši což samozřejmě musíš mít jo, no to ani nevím, že se říká, že mám dobrý uši ale uh... že to mi si mají říkala nějaká tvoje uh, co tě učila ne, učila, ale že. Jo, takhle. No, mám dobrý sluch jako hudební. Jo, jo, jakože dobře slyším hudbu. Hmm. Nevím, jak dobře slyším jako obecně, ale no, jako ty uši prostě jsou hrozně křehoučký a můžeš přesně být, můžeš buď přesně mít ten, ten tinnitus, můžeš mít pískání v uchu, což znamená, že už nikdy v životě neuslyšíš ticho, což mi přijde šílený. A zároveň jako. To je docela běžný, to přestaneš vnímat. Jo, jako určitě, ale no, přesně si pamatuju moment, jako když jsem byla právě s bývalým přítelem na takovém jako, nádherném místě u, u jezera a bylo tam prostě ticho, že mm -hmm. jsem dlouho nezažila naprostý ticho uh, a říkala jsem mu, jako, že to je úplně nádherný, ne? že mi pomalu jako, hučí v uších z toho, jaký je tady ticho a on říkal, já nevím, já slyším jenom to pískání, <laughs> takže ale jako byl si v pohodě, <laughs> ale prostě. Přijde mi to takový smutný, nevím, že už nikdy nemáš ticho. Ale kdy on slyší to pískání, pokud se soustředí na to pískání, pokud se přestane soustředit na to pískání, tak jak i z dalších věcí, tak on normálně slyší. No, to, ne to jo, jako to neříkám, že neslyšel, nic kromě toho pískání, ale prostě, že, že to, jako jasně, že ho přehlušíš, ale právě, když seš A? pak v tom tichu, tak, tak tak ho slyšíš. Ale to, jako spíš, spíš se bojím, nebo ne, ne, že se bojím, ale že uh, jako ztráta sluchu by byla šílená, uh, že to bych prostě už nemohla dělat tu práci, což, což je děsivý. No, ty uši nejsou zas až tak, že bys je jako jen tak ztratila, oni vydrží docela hodně. A jsou hmm. muzikanti, co hrajou celý život, mají ty uši už, uš. nechci říkat, že jako ty nejtus budou mít asi všichni, hmm. ale a ne všichni, možná um, normálně můžou fungovat celý život úplně v klidu. Hmm. No doufám, že to tak bude i u mě. Něco probenem okolo toho tvýho vzdělání, co? Jak ti to tam, jak ti to tam šlo? <laughs> tak jak na, na pohovoru. <laughs> tam... <laughs> tak co vašim vzdělání? <laughs> Ty Jsi tam nějak skrečla v tom Londýně, ale byla jsi tam. Jak dlouho jsi tam vlastně byla celkem? Já jsem tam byla rok, Skrečla jsem to, protože mi to přišlo vlastně. No, za první mi tam psychicky bylo hrozně zlé, ale za druhý ta škola byla taková, jako. Samozřejmě byla drahá, což by bylo v pohodě v případě, že by to byla jako dobrá škola. A ono to bylo v pohodě, ale taky jsem se tam toho hodně naučila, ale nepřišlo mi to, že se to rovná jako té ceně za tu školu, že hmm. že um, tam prostě ztrácím čas a peníze hmm. a vrátila jsem se zpátky. Což jako ve finále bylo dobrý rozhodnutí. V tu chvíli bylo hrozně těžký, protože jsem já prostě nejsem jako quitter, prostě nerada jako vzdávám věci a přišlo mi to jako mega vzdávání se, že odjíždím po roce, protože ten degree jako ten, ten, ten program prostě měl tři roky, takže jsem, odešla prostě po prvním roce. A, a bylo to pro mě jako takovej, taková porážka pocitově, ale teďka zpětně si myslím, že to bylo fakt jako správné rozhodnutí, protože uh, se všechno strašně posunulo od té doby, co jsem se vrátila sem. A myslím si, že i skrz tu muziku, že je to fajn dělat do určité míry odsud. Samozřejmě potom už je potřeba se přestěhovat, ale když člověk roste tady, tak se dostane k těm kontaktům, co jsou i v zahraničí a jsou výš postavený ty kontakty, než když jsem třeba žila v Londýně a snažila jsem se tam něco jako budovat, tak začínáš budovat od naprosté nuly, že tam neznáš jako nikoho, nemáš žádnou síť, nevíš, kdo je jako důležitý, což, což v Čechách jsem už jako tak nějak měla, jak jsem tedy vyrůstala, že jo? že vím, kdo co kde dělá, nebo co dělal v minulosti, vím, že někdo toho člověka zná a už můžu jakoby nějak si tak hopkat uh, mezi těma lidma. A v tom Londýně jsem to neměla a to mě vlastně jako docela, uh, no, Vlastně mě to máklo hodně, bylo to, to náročné. To je to, co nám způsobovalo tu debku, krom toho, že jsi říkala, ty vole, ta škola sax. Jo, a ta škola jako až tak jako nesakovala, spíš prostě to nebylo, nebylo to tak dobrý, jak jsem myslela. A, a určitě přesně, že jsem, že se tam nemohla jako napojit na nějaký kruh, co jsem potřebovala, bylo jako rozhodně, bylo to náročné. A pak taky samozřejmě nemáš tam kamarády, nemáš tam rodinu. A, kamarády jsem si jako samozřejmě postupně udělala, ale Uh, není to jako, když máš prostě kamarády x let že jo, od dětství nebo ze školy, takže takže to mm. nebylo jako až tak hluboký, i když jsme se jako hodně propojili v tom, že všichni kámoši, který jsem tam měla, tak byli jako expati, takže všichni přijeli ze zahraničí mm. do Londýna, takže jsme měli podobnou zkušenost. Zároveň jsem po první životě jako hodně pracovala. Že, že jsem musela hodně pracovat, abych se uživila, abych měla co jíst, protože prostě Londýn je samozřejmě dražší a já jsem neměla jako savings z Čech, protože jsem prostě tam šla ze střední rovnou na výšku, teda, hmm. tak, no, takže, takže to není co jsi, jako... Co jsi dělala? Uh, jako za práci? No, jasně. Uh, no servírka jsem byla. No, vidíš, je Takže dobrý. jo, jako bylo to, bylo to hustý. A to je ještě jako další věc, proč to bylo náročné, protože já jsem v tom úplně strašná. Jakože fakt jsem úplně jo. příšerná servírka. A... Že ti padají talíře? Jo, jakože fyzicky naprosto neschopná. Já jsem jako vždycky, když mě doporučovali na nějaké jako dobré místa, na dobré akce, tak to bylo díky to, mojí komunikaci s těmi lidmi. Ale no, moje. To je důležitá část. Toho. Určitě, ale moje schopnosti byly jako občas tak strašně zlý, že. Um, no, jako byla, byla to tragédie. Jako z, Co jsi posrala nejvíc? Uh, Vylela na nějakou kafe třeba ne, na No, to, to se mi nestalo, ale prostě jsem ne, neuna, nezvládla uníst talíře, jako nikdy jsem se nenaučila takový to, že máš ty tři talíře na každý no, tak ruce. No dobrý, to už je level jako i vyšší. No, ale že? já jsem tam byla na těch vyšších levelech, já jsem právě byla na strašně zajímavých akcích, jako kde byly prostě slavní lidi, byla jsem i, že jo, s tou královskou rodinou, prostě oh, oh byla jsem v různých těch jako nejvyšších, nebo jak se tomu říká, prostě ne VIP mm. salonky, ale prostě salonky třeba sponzorů fotbalových klubů a tak mm. a, a byla to jako docela liga, takže se to ode mě očekávalo a vlastně mě fascinuje, jak jsem se tam všude dostala. V tom fotbalovém klubu jsem nakonec jako jezdila každý, každý víkend do tady toho salonku, protože jsem nevím, asi jsem byla jako reprezentativní a, mm. a, a tak, ale... Um, ale jako ty schopnosti byly byly zlý. Jednou jsem se tam jako i hodně zranila, jakože jsem si prostě normálně vršek bříška prstů, že, že si myslím, že jsem si říká, že už nemůžu mít otisk prstů, ne, to dělají tak, takový ty zločinci, že si řežou, řežou um, ty otisky prstů a nepustili mě domů, takže to bylo hustý, že jsem tam celý den totálně krvácela. A říkala jsem to tehdy svým bývalýmu, který byl jako v Londýně zase jiný bývalý, tak, tak jsem říkala, že vůbec nechápu, proč mě celý den nepustili domů, když mi jako neustále líkovala krev jako ze, ze, všech těch náplastí, co jsem měla. Tak on říkal, jako angličani chtějí vidět krev imigrantů. Takže, <laughs> <laughs> takže <laughs> asi proto mě tam takhle potrápili. Hmm. No tak že jediná slabina tvoje byla, že jsi neunesla deset talířů na jedný ruce, tak to prvý to se dá postupně naučit, ale tak asi nechceš být servírkou. Já jsem že, se no, to asi no. jako nechtěla učit. No. Jo, to že říkáte, my... jako práce, nebo? Ne, to ne, Jak, proč bych dělala práci, ve který jsem si, jako špatná, to nebo? To z penízu, že jo? No, no, ale proč bych se jako učila nějaký mm. skill, když, když vím, že to prostě nechci dělat, že to je jako dočasná, dočasný řešení situace, že jen tak asi jsem si nemohla sehnat jako jinou, nebo tohle to bylo jako nejjednodušší sehnatelná mm. práce, takže, takže jsem jí dělala. Ale pak jsem tam právě s s takovým peruánským číšníkem starším, který si mě vzal tak pod křídla jako takový můj taťka. A ten, ten, se tam vždycky jako o mě staral, když viděl, jak tam stragluju. A jednou jsme jeli metrem zpátky jako z té práce a říkal mi, že, že mě má rád, ale že mi musí říct, že jsem jako naprosto příšerná servírka, že jsem jako fakt strašná. Já jsem řekla, že vím. A, on, a tak nechceš dělat něco jiného. Já jsem řekla, no chci. A on, no a v čem jsi dobrá? Já jsem řekla, no já dělám muziku. A on, tak proč neděláš muziku. A v tu chvíli právě jsem se pak už vrátila do Prahy a řekla jsem si, no jo, vlastně proč jako pořád dělám tady ty brigády, když bych už jako reálně mohla začít si budovat nějakou tu síť v rámci té muziky. Začala jsem pracovat v hudebních klubech, pak v hudebním vydavatelství, pak jsem dostala padáka a pak jsem začala dělat muziku jako zpěvačka. Takže, hmm. takže všechno zahájil tady můj peruánský kámoš. Co ti dal ten Londýn celkově? Ty zmiňovala, že ta Rychlost tam je vyšší, ambice tam jsou trochu vyšší, ta komunita je tam ináč, je tam větší konkurence, mm -hmm. lidi se tam musí víc snažit. Mm -hmm. Co ti to dalo celkově? Rok není za stolik, ale tak to mm -hmm. není to málo. Ne, není to málo, jako takhle není to málo i v tom věku, že jo? protože samozřejmě, čím je člověk starší, tak tím míň asi nasává, nasává jako věci, a takže, takže tam to bylo pro mě důležitý i v té době a že to vlastně bylo poprvé, co jsem žila sama, že já jsem jako předtím v Praze ne nebyla sama, že jsem vlastně od maminky jela rovnou tam. A poprvé jsem jako v podstatě prala, že jo. <laughs> a, a ti bylo kolik? 20? No, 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 no. no. Jako, předtím jsem neprala. Hmm. Jako jasně, dělala jsem přesně tady ty brigády jako v Praze, abych si prostě něco, že ho tak jsem přesně dělala taky servírku, ale jinak jsem se vlastně o sebe tolik nemusela starat, co se týče jako nějakého bydlení a tak. Takže tohle to bylo hustý, jako rovnou naskočit do zahraničí a začít se jako starat no, sama nějaký o sebe. Jaký byl ten struggle, že najít byt, nebo... Já jsem byla na kolejích, takže to nebyl jako až takový struggle, ale uh, přesně jako jít si zařizovat takový to identifikační číslo, abych mohla začít pracovat, tak to bylo zajímavé jako chodit na ty úřady, kde uh, se přesně k tobě chovají úplně jako k nějakému povlu, jako co hmm. přijel tady z, z Eastern Ruska. Europe, jako uh, nějaká prostě pracovní síla. Takže takže to bylo jako docela zajímavé. Ale uh, jinak prostě uh, ta zkušenost, já nevím, třeba jako je to blbost, jo, ale i prostě alkohol, že jsem, to není jako, že jsem předtím nepila, ale uh, v tom Londýně jak najednou přesně nebydlíš u mámy a ještě tam se strašně jede pre-drinking. Prostě to se podle mě jako v Čechách nedělá, ale že jako se nejdřív stejdeš na bytě a, a, a jako opiješ se, specialita. <laughs> aby si to je jako, levnější. no protože, aby, <laughs> přesně prostě protože ty bary jsou drahé. takže, jo, mega drahý. Mega Takže dang. se prostě opiješ už doma a pak teprve jdeš do centra a já jsem to prostě absolutně jako. Já si pamatuju, že jeden večer jsem mluvila s někým, jako v. Klubu přesně, a ani, že vím, že mi musel psát na telefonu, co říká, protože jsem mu hmm. vůbec nerozuměla, ani jsem ho neviděla, jako v, že si říkám. Brý, brý, jako jo? extrémně, ale že si říkám, že to, je, že to prostě bylo i jako nebezpečný, že jo? Jako, že, že to bylo totálně ode mě nezodpovědný a vůbec nechápu, jak jsem se dostala domů. Měla jsem poprvé a naposledy naštěstí v životě tam jako úplný okno, že jsem se seznámila s kámošem, se kterým se doteďka jako kámošem, ale že jsem si nepamatovala, že jsme hmm. se poznali. A další den mi to říkala, já jsem vůbec vlastně, nevěděla, kdo to je, ale nakonec, no takže samozřejmě jsem se naučila, jak se nechovat jako úplný idiot a prostě neriskovat svoje bezpečí a nebo pět se takhle. A co se týče jako toho, toho života samotného, tak přesně, jako tam, to tempo je šílený, ale vlastně člověka strašně nakopává, protože zase v Praze se žije strašně dobře. Je to tady hrozně příjemný, je tady jako podle mě taková příjemná atmosféra, vlastně je to tady i docela pozitivní a takový ličtější, že ten Londýn je obrovský, tak je tam obrovská ta anonymita. tam můžeš jít po ulici, celý jako v růžovém peří a zpívat nahlas a nikdo se na tebe neotočí, protože je to jako nějaká inkluzivita, že je všechno v pohodě, že si každý může dělat, co chce, ale po nějaký době tě to začne frustrovat, že je to jako sice fajn, že si můžeš dělat, co chceš, ale že by bylo občas příjemný, kdyby se na tebe někdo podíval nebo usmál nebo prostě zaregistroval, že tam vůbec seš. Takže v tomhle všem je to tady jako Příjemnější lidsky bych řekla, ale právě uh, to způsobuje to zpomalení, si myslím, i té práce a jakoby těch ambicí, protože uh, vlastně nemáš jako důvod, uh, nebo nemáš prostě tak silnou motivaci uh, se strašně snažit, protože jsou tady všichni takový, jako vlastně na pohodu a tak. No. A jeden mm. kamarád mi říkal, že na mozek funguje stejně, když, když člověk jako v hospodě říká, co bude dělat, jaký má plány, takže to ten mozek stimuluje stejně, jako kdyby ty plány jako už realizoval, takže si myslím, že když tady všichni chodíme na víno a tak a říkám, co všechno budu dělat, tak mám pocit, jako že jsem to už vlastně udělala a že Aha. jsem k a už nemusím nic dělat. Když povy, povyprávíš ten příběh aniž mm -hmm. by se stál, tak chyběl, a jako už máš pocit, že yeah, jako že už mm. to udělal. Zajímavý. To byla teorie, to mě říkal, myslím, Peťa Cívka Cival, že že se lidi dívají na seriály a že mají pocit, že ty seriály vlastně pak jsou jako jejich život. Mm -hmm. Protože ty seriály trvají tak dlouho, <laughs> že se s nimi úplně jako stotožníš a máš pocit, že prožíváš to, co prožívají ty lidi mm -hmm. pak na tom Netflixu, když no to tam tam streamuješ. No pak se ti o tom zdá, že jo, nebo já vám vesně vždycky kombinaci všeho, co, co vnímám přes ten den, jako přesně seriál, knížka, pak kousek reality, jako. <laughs> Je to přímá to ten mozek, no? jsem um, jsi um, mimochodem, vždy to zvedlo sebevědomí. Jak to? Jako ten no Londýn? ten Londýn, no. Že... Jo. No protože vlastně, když seš v těch nepříjemných prát. podmínkách a pak se vrátíš do těch příjemných, hmm. tak máš mnohem větší motor a mnohem větší sílu, že je pro tebe najednou všechno hodně snažší, že to je stejně jako nevím, když trénuješ se zátěží a pak, nebo třeba běháš jako s nějakou zátěží a pak běžíš bez ní, tak prostě letíš úplně jinou rychlostí. Takže, takže tohle to mi zvedlo určitě sebevědomí, že uh, po tom, co se tak jako trápíš a ani to vlastně nevnímáš, protože je to taky tvůj každodenní život v tom mladíně, ale pak se vrátíš do toho pohodlíčka a říkáš si, ty o všechno je strašně easy a Vlastně mám všechno na dosah ruky, no? hmm. takže takže v tomhle tomu. A tak asi to ne, asi jsem se právě naučila samostatnosti. Praní. vaření, vaření taky. Ty jo, vidíš, to je, najednou víš co, najednou nepotřebuješ mít okolo sebe tu podporu takovou a víš, že to zvládneš sama, že jo? Jo, jako to, to určitě no, určitě uh, obecně jako jsem takový, čím dál tím víc zjišťuju, že jsem jako hrozný solista. A, no, a bojuji s tím. Vlastně, jakože přesně pro mě je nejjednodušší si všechno udělat sama, ale teď třeba, nevím, jakože to je takový docela jako intimní téma, ale, ale v, vlastně řeším to v kapele nebo obecně, že je to nějaký můj tým nějakým způsobem a já jsem jejich šéf. A je to jako pozice, kterou jsem nikdy nechtěla. Jako, že já chci šéfovat sama sebe a přesně mít lidi, se kterými jako spolupracuju, který řeší jako různé sféry um, té mojí kariéry. A já s, každým z nich můžu jako řešit, jaké je postup a tak, ale není to, že jsem já jejich šéf, že je to spíš jako, jako kdybych byla jejich klient, dejme tomu. Ale v té kapele to je najednou jako jinak a já jsem šéf toho nějakého uskupení. A hrozně s tím bojuju, protože um, protože prostě chci věci dělat sama, ale v té kapele jako to nemůžeš dělat sám, takže, mm. takže se vlastně snažím učit, jak, jak komunikovat uh, s lidma, aby, prostě, aby, to bylo jako by práce, ale zároveň chci, aby jsme byli kamarádi a je to takový jako balans, který furt nemůžu najít, takže, takže, to, takže, to... je pro mě takový teďka náročný, protože, uh, jak jsem říkala, no, nej nejlíp, nejlíp, si všechno člověk udělá sám. <laughs> mm. No, tak v tomhle samozřejmě může pomoct něco jako agent nebo nějaký manažer, mm, co ty high-level people už mají. A ono jim to právě pomáhá v tom, že nemají to břímně toho non-stop, že je vlastně všecko na nich. Mm. Víš? A mě to a jako nevadí. Mm? Jakože když, když jsou to věci, co můžu ovládat, tak to mám strašně ráda. jako že fakt, no. To je úplně skvělý. A zároveň se přitom člověk hrozně učí, protože stejně zjistíš, že jako musíš dělat další věc a další věc a další věc si uděláš rychleji sám a vlastně si tu postupně tak jako učíš, a uh, nevím, je, je to zábava. A <laughs> něco z toho je to, co něco tě na tom vadí, ne? Takový to kamaráství versus potřebuješ, aby to ten člověk udělal. Třeba. No, jasně, no, tak to, uh, to, to je jako. Je to v pohodě, to prostě, nevím, je, je to pro mě teďka ta kapela, no. A, a mám kluky hrozně ráda, ale hmm, je, je, to, je to ta pozice toho šéfa, jako co, co mi úplně nějak ještě jako nesedí. Nevím, to se musím naučit. Musím pustit nějaký, nějaký masterclass, <laughs> na, na šéfování lidí. Jo, tak no. to je velmi jako složitá věc, že jo. Že typicky, co lidi dělají, je, že se s tebou snaží nebo s má se co nejvíc kamarádit, aby vlastně měli takovou tu jistotu, víš? Mm. Že prostě, když je budeš challengeovat a oni to nesplní, tak pořád mají tu kamarádství, pořád mají ten vztah s tebou. Mm. Že ty je prostě nevyrazíš z té kapely, když oni nebudou performovat, víš? Mm. Že ono jako, tady ten pohled na svět, kdy všichni vlastně dělají téměř všechno ve svých životech pro to, aby získali co nejvíc pro sebe, mm. není úplně pozitivní, ale je možná z velké části realistický. I kamarádství jsou vždycky A dává to prospěšný. smysl, jako dává. samozřejmě. Tak to je prostě, no. Je. Takže to jsou sice kamarádství, ale je, je to tak, jak je. všechny kamarádství jsou vlastně obou straně, mělo by to, měly by být obou straně výhodná nepsaná smlouva, že To je hustý, jakoby... No, to je hustý. Jak, mm. Vztahy romantický to stejný. Mm -hmm. No, jako u těch nejbližších vztahů, ty to takhle nemám, jakože určitě, uh, určitě tam jako samozřejmě dostávají něco Si to můžeš, do můžeš otestovat, jestli to tak je. Začni dělat věci, co ten druhý bude nesnášet a jak dlouho mm -hmm. to bude fungovat ten vztah. A to bylo hustý, takhle jsem, jednou jsem jako takovouhle očistou prošla právě, uh, jakože skrz bývalého přítele, že ten, já jsem taková, jako, já jsem prostě people pleaser, je to velký problém a uvědomuji si to, ale prostě chci, aby lidem vždycky bylo jako dobře. A u, u, vlastně upozadím sama sebe, aby někomu bylo dobře hmm, hmm. a měla jsem tehdy ještě vlastně docela hodně známých jako kamarádů, který že mě až jako fascinovalo, že jsme se výdali a oni byli schopní se mně za celou tu dobu, co jsme měli jakože nějaký sraz skoro na nic nezeptat, Aha. že jenom jako povídali, protože prostě nevím, poslouchám ráda, poradím a tak, ale u některých jsem si říkala, jako to je fakt hustý, jako, se mě fakt na nic, jako, že na začátku jak se mám, ale pak jako celou dobu jedou jenom, jenom to svoje a já jsem se kolem nich tak spíš jim přizpůsobovala a pak právě přišel ten můj bývalý a třeba jsem, jim někoho, jsem, jsem mu ně, někoho představila a on se s nima takhle právě nemazal, a bylo zajímavý vidět, jak ty lidi se hrozně rychle proměnili, jakože mm -hmm. jak šli do úplně jiné osobnosti najednou, jak jako nebyli v tom, mim, v tom komfortu, jako ve kterém byli zvyklí být se mnou. A úplně se mi tak jako vybarvili před očima, že jsem si říkala, to je hustý. Že určitě, určitě se to dá takhle otestovat. Ale věřím, že teďka moji kor kamarádi jsou uh, úplně skvělí, takže znám si spoustu let a je to, je to prostě fajn. <laughs> Um, řekneš mi něco o tom, jak jak jaký to bylo tady v Praze a v rodině, mm -hmm. a tak. Nemusíš jít do nějakých brutálních detailů, ale ale, ono to tak nevím, jestli jsi o tom někdy už mluvila. Možná ano, ale jaký to tady bylo, jaký, jaká bylo, jaký bylo vyrůstání v Praze, obecně, jaký máš vzpomínky. Uh, bylo to docela dobrý, já jsem vyrůstala kousek odsud právě v troji, takže uh, jsem tady v podstatě ve svém hudu. Um, bylo to, bylo to fakt jako, myslím si, že jsem měla fakt hezký dětství v podstatě. Uh, měla, nevím, měla jsem spoustu kroužku a, a vždycky mě hrozně bavilo zpívat, prošla jsem si úplně teda šílenýma vlnama jako svojí vize mojí budoucnosti, že jako úplně nejmenší jsem hrozně chtěla být zpěvačka. To se mě nějak drželo, pak jsem... A pak jsem chtěla být chvilku chemik, pak jsem chtěla být egyptoložka, <laughs> pak jsem chtěla být... Ar... Arché... Když nikdo neřekl egyptoložka, co? Egyptolog, no tak to je člověk, co řeší starověký Egypt prostě. to je prostě, a ok. A pak jsem chtěla být archeolog, jakože jsem prostě chtěla dělat jako vykopávky ve, prostě v Egyptě, hmm. protože, nevím, nějak mě to jako hrozně chytlo a pak jsem chvilku, pak jsem měla spirituální období, že jsem chtěla být šaman. <laughs> že jsem měla takový jako vize prostě už od balečky, že jsem si řekla hmm. určitě jsem napojená prostě třetím okem na nějakou <laughs> sféru. A to... A pa, pak, jsem, pak jsem si vlastně jako vrátila postupně zase zpátky k té k muzice. Ve škole teda jako na Gimplu chtěli, abych, abych, šla, abych byla jako doktorka nebo prostě přesně nějaká genetička, protože mi šla hrozně genetika, hrozně bavila genetika na Gimplu. ale já jsem nějak jako chápala, že, že to bude umčo, co budu dělat a, a, šla jsem si za tou muzikou nakonec. Moje mamka to jako moc nechtěla, Zpětně chápu samozřejmě proč, protože říkala, to není lehký život, prostě s těma penězma i psychicky je to náročný, což vnímám až teď, že vlastně ta, ta práce jako, uh, je dost často, to nejhorší není je to, když nemáš co dělat. A to je fakt jako extrémně ubíjející, jakože když zrovna nejseš jako na nějaký vlně, kdy, se, kdy, máš třeba nabídky, nebo prostě se hodně věcí děje, nebo uh, třeba byl začátek tady toho roku jsem měla extrémní, jakože nic nedělací, že jsem sice chystala muziku, psala jsem a tak, ale reálně v mý, v mý jako přítomnosti se toho moc nedělo, jako neměla jsem koncerty, neměla jsem jako spoustu schůzek, uh, nevím, netočila jsem žádný klipy, prostě byla to jako taková příprava a musela jsem to tak psychicky si sama srovnat v hlavě, jakože teď máme prostě přípravnou fázi a ono to pak přijde prostě s tou sezónou a s tím létem, to přijde a zase se všechno rozjede, ale i tak uh, to bylo prostě psychicky hrozně těžký a peníze, že jo, nemáš prostě, když nemáš máš hmm. koncerty, takže, takže bez peněz, bez hezkého počasí a bez nějakých jako extra aktivit to uh, umí být strašně těžký na hlavu, no. Hmm. Takže, takže tak. No a jak to, jak to řešíš? jakože, protože, že jo, ty máš social media nějaký, zmiňovala se v nějakém rozhovoru, že to je důležité, že na to všichni koukají. Hmm. Jo, prostě všude se kouká na to, na počet followers, přitom už ti followers ani nejsou zase až tak důležití. Dneska my máme třeba na TikToku a podobně. Mm. No tak jak jak vlastně prorazit tady tou, že talent máš, skladby máš, co všecko musí ta mladá zpěvačka vlastně dělat, aby se stala mm. skvělou, víš? Nebo aby prostě byla hraná, aby, mm. aby měla peníze, aby měla dobrý život. No musíš pracovat, no, jako... Mm prostě furt jako makat. Tvořit. A tvořit a zároveň jako dělat všechny ty věci navíc, které jsou prostě otravné, jako nebo třeba pro mě. Ale teďka jsem si v tom taky jako našla, našla nějaký rytmus a umí mě to už bavit taky přesně ty sociální sítě, TikTok a tak. Tak to je prostě potřeba přesně jako socializovat se, prostě chodit na ty akce, seznamovat se s lidma, a jít přes svoji komfortní zónu, protože um, já jsem jako, záleží na to, v jaký jsem společnosti, ale jsem docela prostě stydlivá, nebo že se bojím za lidma přijít. Um, a <laughs> teďka jsem měla třeba prostě uh, hrozně... Tipný pro mě zážitek, že jsem um, byla na jedné akci a stála jsem jako u baru, že jsme se rozdělili s kámošem, že, že si dáváme jako challenge, kdo prostě dřív že drink. A v tu chvíli se jako ke mně naklonil někdo, kdo vedle mě stál a jako že mi řekl, ty jsi Anabel, že jo? A já jsem se otočila a teda jako doufám, že to neuvidí, ale že to byl prostě Nintendo a já úplně jenom ty víš, kdo jsem? A prostě jsem šla úplně jako do kolem, protože jsem hrozná, hrozná faninka, že jo? A přišlo a... mi jako naprosto jako surreal, že mi ten říká, že jsem Anabel. Takže jsem se s ním jako nějak seznámila a on řekl, jako, že pak musíme pokecat. A já jsem říkala, jo, jasný. A běžela jsem se tím kámošem úplně jako, pane to byl Nintendo, chci se mnou pokecat. A prostě On to sám řekl, jako nemusel to říkat, že si pak půjde, nebo, že prostě musíme pokecat. Takže to bylo jako vodně nějaká, jako nějaký gesto, že prostě je to OK, když za ním přijdu. Mm -hmm. Ale já jsem prostě pak celý večer, jako jsem, jsme stáli i kousek od sebe a já jsem furt říkala, tak za ním jdi, tak za ním jdi, prostě se ho na něco zeptej, nebo prostě cokoliv. <laughs> a fakt jsem se celý večer neodhodlala. Tak jsem si řekla, dobrý, tak já si zavolám Tágo a předtím, před než jako dojdu vlastně ke kraji, nebo k té silnici, kde bude čekat to Tágo, tak se u něj třeba aspoň zastavím, řeknu, jako, že už jedu, ale že se prostě uvidíme někdy jinde a prostě jsem fakt kolem něj jako by udělala třeba takhle dvě kolečka a pak jsem šla rovnou do toho tak, a <laughs> jsem se prostě no nebyla schopná. Hmm. Takže, um, no, takže tohle Aha. to je taky jako součást té práce, že, jo, že prostě musíš nějak networkovat, což je pro mě občas strašný struggle, ale um, no, takže, takže, tak. A co se týče prostě těch, těch prázdných měsíců, tak je fajn třeba jako uh, se neu, neuchlastat, jestli to může takhle říct. Protože jako uh, taky k tomu člověk prostě třeba nějak jako tí, nebo ne, ne asi každý, ale myslím si, že obecně muzikanti mají jako alkohol rádi. Umělecký <laughs> duše mají. alkohol duše rádi, no. Ale je to vlastně jako hrozný, že jo, prostě pro, pro tu psychiku je to jako úleva v tu chvíli, ale člověk taky, když se v tom zaciklí, tak. Mu no, začne být psychicky špatně a ani neví proč, a pak zjistí, že to je přesně z toho, že už v tom alkoholu se cyklí dlouho. Takže to je třeba chyba, kterou jsem podle mě docela dělala jako na začátku tady toho roku, že, že jsem jako si hodně dávala vínečko, což bylo jako pro mě v tu chvíli hrozně příjemné, ale myslím si, že to právě moc nepomohlo ve finále, že hmm, jsem z toho byla to je, jako smutnější. To je jak se vším, to ti navodí nějaký stav, ale pak si to vybere svou daň později, mm -hmm, že? Jo? No, právě, určitě. Takže takže podle mě základ jako jak se nezbláznit je prostě mít jako rutinu, jako po pokusit se vstávat v podobný čas, mít vždycky jako nějaký cvičení. A... Jo, takže i cvičíš. No snažím se, jako asi to moc vidět, ne, ale... <laughs> ne, tak jakože se fit, jo, ale asi, asi nechodíš a nezvedáš, že, jo, ne, to ne, tělo, to ne, že? Ne, to ne, to ne, to ne, to určitě, jako já mám takový jako holčičí cvičení. Takový jog, jogový? Pilates, ah, a tak snažím mu? se plavat, snažím se jako chodit i, jakože přesně když, když mám jako Nějakých pár hodin, jako čas, který vlastně si nej, nejsem jistá, jak bych ho vyplnila, tak si říkám, jako OK, je taky OK, vlastně relaxovat. Takže si třeba v půlce dne, když vím, že mám teďka tři hodiny času, tak si klidně vezmu knížku a jdu si a uvítkovat, což je prostě kopec, tak si říkám, jako aspoň prostě, si vyjdu kopec, mm. sednu si tam, chvilku si budu číst, vrátím se zpátky a vím, že třeba večer mám koncert nebo zkoušku, takže se zase vrátím jako do práce vlastně potom. Takže, um, takže tohle to všechno nějak se snažím tím udržovat zdravá psychicky už <laughs> jsme u toho tak máma jako jako sekci toho jak se udržuješ co jídlo co stravá co jak se udržuješ vlastně výkona mm -hmm. abys byla schopná performovat Jo no uh, přesně snažím se snažím se jako cvičit třeba dneska jsem to nezvládla ráno a úplně mě to bude do konce dne ale uh, zacvičit si, co se týče jídla, tak já se snažím obecně jako jíst málo, že nevím, jestli je to zvyk prostě z mých čtrnácti, když jsem dělala modeling, že mě tam vlastně nutili hrozně hubnout a myslím si, že jsem si tím jako trošku vlastně poškodila tělo nebo tak, ale nebo možná je to, je to vlastně dobrý, těžko říct ale že je mi obecně příjemnější, když míním, když mi jim, I, I vlastně trošku hlad mi nedělá jako zle, že Naopak, když mám období, kdy začnu jako jíst víc a pravidelně a pořádně, začnu si ho trošku přibírat, tak se spíše jako cítím taková nafouklá, těžká lína. Takže, ale to čistě říkám jako u sebe, vůbec to nedoporučuju. Ano, samozřejmě musí disclaimer. <tějmer> <tějmer> že, že mě to takhle vyhovuje. Takže, takže... Já si myslím, že to vyhovuje většině lidí. No, no nechci doporučovat teda, aby lidi nejedli, že jo, to jako... Net, ale to netvrdíš vůbec, ale že člověk se cítí když nemá na sobě nadbytečný tuk, tak mm. se prostě cítí lehčí, jo, funguje no. líp zažívání, když, se ne, když jíš trochu a ne velký porce mm. najednou, a jich z dalších, ale jako jo, já jsem rád, že to říkáš, protože já to mám podobně a dneska je strašně těžký naopak, jako si udržet nějakou fit postavu mm. a úplně se to jako zkresluje, že prostě ten standardní člověk jak vypadá teďka versus třeba 50 let zpátky, je mm -hmm. prostě strašný rozdíl, mm -hmm. je to nesmyslný, ale je to pochopitelný, protože ten lifestyle je jiný, mm -hmm. ty potraviny v restauracích no, jasně, se no. vaří úplně jinak, vaří mm -hmm. se hlavně na chuť, mm -hmm. že jo? Vaří mm -hmm. se fast foody, jsou kompletně dělaný na chuť jenom. Je to tak? Že pochopitelně to. No, no rozhodně, rozhodně. No, no a co jíš třeba? Snažím se jako jim vegetariánsky a snažím se prostě jíst co nejvíc jako proteinu, no, jakože vlastně. Jsi mm. těžší trochu, no? Při mlíko jenom, ne? No, ne, vajíčka. No, zóru, mlíko zrovna pejce. jako se snažím vůbec ani jako jogurty. Tak jako v ne? A, jako občas taky, jakože jo, ale hlavně co se týče toho proteinu, tak jsou to pro mě vajíčka a nějaký tofu nebo hodně cizrna, mm -hmm. takový ty prostě luštěniny hrášek, fazole a tak. A, a, pak to, a nevím, pak jim prostě brokolici, což je už pro moje všechny kamarády prostě komický, protože já fakt jim pořád jenom brokolici. <laughs> takže, takže tak. A... kdo to váříš, nebo... Jo, brokolici, nebo jen tak, prostě. Je dobrá i tak, ale ale nejčastěji si ji vařím nebo si ji taky občas peču v troubě. Mm. A, a tu cizrnu si zrnu si většinou jako podusím uh, s nějakou sojovkou a tu si tam taky občas jako házím pro kolice. <laughs> takže, takže, takže takovýhle věci. No. A občas se mi prostě splaší hormony a mám chuť na něco hrozně uh, tučného, což se nestává moc často. Uh, ale teďka nedávno jsem to období měla, takže a, a to je hrozný tomu podlehnout, protože potom se, nebo já jsem vždycky jako v takovém cyklu, že, že na to mám čím dál tím víc chuť, jako jakmile člověk jako ochutná přesně nějaký, nevím, že jsem si dělala uh, domácí noky s nějakou rajčatovou, sírovou, prostě polevou, hmm. takové jako hodně hutný jídlo a Jakmile jsem si to dala, tak jsem pak jako každý den na to měla chuť jako znova a znova a je zase těžší se vrátit k tomu, jako k té střednější stravě. A to jsi řekl, úplně přesně, z splaší hormony, protože mm. právě ten tuk ti ty hormony vyrovnává. protože ten tuk mm -hmm. je důležitý k tomu, k té hormonální stabilitě právě. Ale mm. jakože u tebe to můžou být ořechy, může to být smetana, mm. nebo mm. prostě, že jo, mléčný tuky, mm -hmm. které jsou ve všem možným a no, luštěniny moc tuků nemají, ne? Ne, no. Jako strava nemá moc tuků obecně, že jo, to spíš živočišná, živočišno, No tak uh, prosím, jako oni jsou hodně kalorický, ale určitá část, podle mě každý den by tam nějaký ten tuk měl být, to neznamená, že z toho budeš prostě koule, že jo, to jako ležel, vůbec ne. Spíš mm. naopak si myslím, že naopak budeš mít i třeba stabilnější nálady a tak, protože ty hormony budou víc tak. tak malý, do, malý doporučeníčko. Dobře. Dobře. Co vztahy, jak jsou důležitý pro tebe, aby jsi udržela výkonnost? Mm harmonický vztahy, nebo divoký vztahy, nebo jaký vztahy potřebuješ mít, abys byla... Ježíš rozhodně harmonický, žádný divoký Sůj. nepotřebuji. <laughs> uh, no, já jsem teďka jako single, takže to je pro mě taky Tyvá, takový... A to docela... jsi nějak hodně krátkou dobu, ne? No, od února docela dlouho právě. Aha. Ale. Um, a to ten tvůj předchozí kam, uh, teda kam přítel, <laughs> přítel byl ten, um, ten náročný, co je ten velmi náročný ondřej, není tak? Velmi náročný Ondřej, to je skvělý. <laughs> Mně se líbilo, jak se něm uh, mluvila, že on je teda hodně náročný. On jo, ví, ty... je náročný, ale jako v dobrým slova, smyslu. <laughs> uh, jo, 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 tak, tak jsme se rozešli. To je právě producent a, a tak šikovný producent. Takže teďka právě se učím být sama, protože jsme spolu byli dlouho a je to jako nezvyk. Jak dlouho? čtyři roky jsme spolu byli mm -hmm. čtyři a půl. To je dlouho. Jo, jako byli jsme spolu dlouho, no. takže, takže to je prostě nezvyk být jako bez něj a obecně být vlastně sama ale um, je, je to pro mě vlastně docela fajn, jakože občas je mi samozřejmě trošku jako smutno, že když jsem doma sama, ale jinak mi to vyhovuje, že se prostě fakt můžu úplně stoprocentně soustředit sama na sebe, takže pro tu, přesně jak ty říkáš, jako tu výkonnost je to jako dobrý. Uh, samozřejmě, že pak jako přemýšlím, jestli nezůstanu do konce života sama, ale to si se, se bavila. No, jako jedí 25 let, <laughs> jako. <laughs> No, ale víš, jakože, nevím, to tě mě vždycky strašila moje máma, jako, že Prostě jedna moje teta, její starší sestra takhle se jako rozvedla a pak zůstala sama a byla sama tak dlouho, že jí to začalo tak vyhovovat, že už jako nechtěla vlastně partnera Aha. a doteďka je sama a už asi jako sama zůstane a ona říká, nedopadně, jako tady ta tvoje teta, prostě nesmíš si moc zvykat na to, že jsi sama, jinak budeš sama už jako navždycky, ale... Uh, to jsem se pak bavila právě s jedním kamarádem, taky zpěvákem, který říkal, že uh, on s tím je nějakým způsobem třeba smířený, že bude sám, protože mu to uh, říkala věštkyně, <laughs> že, že to, že bude hrozně úspěšný jako kariérně, ale že, že bude jako pravděpodobně sám tak jsem mu řekla jako, no a nebojíš se, že ti bude smutno, až budeš starý? starý. Ty no Ona ti <laughs> řekne tak... nějakou sračku, co si vymyslí ty vole. A ty lidi to normálně pak žijou. No jasně, no. A tak jako těžko říct, jak to bude. Já myslím si, že když by někoho potkal, tak by jako neřekl, že s ním nemůže být, protože mu věštkyně řekla, <laughs> že bude zůstane No to jo, ale sám. pravděpodobnost, že někoho takového potká je nižší. Mm, už jenom kvůli tomu, že on tomu věří. To bude mít v hlavě. No. no. je to možný. Ale prostě on mi jako říkal, že, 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 i kdyby jako skončil sám, takže ví, že nikdy nebude sám, protože má vždycky na sebe vždycky jako lidi, prostě buď kamarády nebo i noví lidi, co se na sebe nabaluje, že prostě jsou to vždycky jako dobrý lidi, nebo že prostě přitahuje nějakým způsobem dobrý lidi a že věří, že prostě proč by se to mělo změnit, až mu bude prostě o pár let víc. Tak jsem si řekla, že to dává smysl. Že právě jsem mu řekla, no ale. Uh, já, Teď přemýšlím, jak jsme se k tomu dostali, ale že že právě jsem říkala, že, že, jestli se nebojí, že bude jako sám, prostě hmm. bez toho partnera. On řekl, no, když má, i když máš partnera, tak on stejně může jako zemřít, což je teďka trošku morbidně, a pak budeš stejně hmm. sám, takže to, uh, takže to prostě tím se jako nějak nezachráníš, když, když prostě budeš mít partnera, tak, tak nevím. Tak mě jako nějak uklidnilo, jako že neříkám, že plánuju zůstat sama, ale že jsem si řekla, že kdyby se to náhodou stalo, tak to prostě nebude konec světa. <laughs> ne, nebude a minulé, nebo podcast, o dva podcasty zpátky, tady byla Naomi a mm -hmm. Dači a říkala strašně zajímavou věc, že no já jsem byla čtyři a půl roku sama, až mi všichni říkali jako to je hrozný, že jsi tak dlouho sama a tak, a pak se prostě potkali s Maximem a mm -hmm. úplně mega moc jsou jako i spokojení mm -hmm. víš co, ale ona za těch čtyři a půl roku se pravděpodobně vypracovala na mm. tu osobnost, kterou je teďka. No, určitě. A pak se synkly spolu, že jo? jo? Ale kdyby ona nebyla sama, tak se spolu nesynknou. ona, když zůstane ve vztahu, který jí třeba nevyhovuje, mm. což je nechci být negativní, ale většina vztahů, podle mě. Ty lidi se strašně mm. moc učejí, nebo nejvíce učíš, když v tom vztahu nejseš, anebo když občas ty vztahy prostě mm. promění za nějaký nový vztahy. Mm. Že mnohdy ty lidi jsou hrozně jako, že v takové té komfortní až letargii, že ty vztahy, že to má jakoby jistý, mm -hmm. oba dva, obě dvě ty strany. Mm -hmm. Že já jsem spíš jako rád, když někdo mě řekne, že si dovolil ukončit vztah, protože to znamená, že někam roste, něco se děje, víš co. Jo určitě, jako bylo to hrozně těžký samozřejmě, ale jakože to ukončit ten vztah, ale je pravda, že to, jak jsem se posunula jako za, za tu dobu, co, co jsem sama lidsky, je jako neskutečný tempo a je to právě tím, že člověk tráví hodně času sám, se svými myšlenkami. takže ten progres je rychlejší, ale zároveň uh, přesně, jak říkáš, že, že, že se třeba Naomi právě jako posunula za tu dobu, co byla sama a bez tady toho posunu by třeba neměla teď tak dobrý vztah, tak si myslím, že to je určitě pravda, jakože um, Třeba teď, čím víc jsem sama, tím víc si uvědomuji, že podle mě nejsem teďka dobrý parťák do vztahu obecně a že jsem jako nebyla ani v tom předchozím vztahu. Že jsem třeba na tom člověku jako hodně vysela a jako ne fyzicky, ale prostě emocionálně a že, že, že jsem jako byla nějakým způsobem jako závislá a nevím jestli jsem třeba do toho vztahu jako přinášela úplně tolik svojí vlastní energie nebo prostě nějaký iniciativy nebo jestli já jsem byla vůbec inspirativní pro toho druhého člověka protože jsem přesně v tom vztahu tak jako byla a bylo mi tam bezpečně ale teďka prostě vím že jestli někdy půjdu do vztahu tak přesně že se musím naučit přesně přestat být jako people pleaser, přestat jako upřednostňovat všechny ostatní, že naopak si myslím, že to je fajn v tom vztahu být ten člověk, který taky ví, co chce a dělá si svoje věci, jakože samozřejmě v kombinaci s tím druhým člověkem, že jste jako nějakým způsobem jako synchronizovaný, ale být tam jenom pro toho druhého není podle mě moc jako nosný. Jen, jenom hmm. vlastně žít uh, no, hodně... pro toho člověka. Každý, jakože nebo uh, co já vím, jo, ale Teoreticky. Co mě fungovalo, když fungovalo, že prostě ty lidi jsou vedle sebe, mm. navzájem se podporují, ale pořád prostě mm -hmm. každý zvlášť jsou ty osobnosti, mm -hmm. že jo? A tak si myslím, že to je potřeba, aby ty obě dvě ty strany vnímaly, že obě dvě ty strany by měly mít nějaký vize a prostě Určitě. aspirace a whatever it is, že jo, to je na tom, ale jako ten vzájemný respekt, ta podpora. Určitě. Tak si to jako představu přesně taky, že to je perfektní a vím, že já teď na to nemám. Jakože si myslím, že když bych teďka šla jako do dalšího vztahu, tak se bojím, že ještě nejsem přesně dost jako silná vyvinutá na to, abych nesklouzla se k tomu, že, že, jako budu hlavně řešit toho kluka a můj život bude třeba trošičku jako na druhou kolej. Hmm. Takže, takže, takže to je jako fajn a kamarádský vztahy jsou pro mě jako extrémně důležitý a jsem ráda, že je mám stabilní, že i když třeba toho všichni máme hodně, tak tady prostě vždycky jsme, když se něco děje, když se nic neděje, tak se jednou za čas prostě sejdeme, já nevím, na víno nebo na kafe a zasmějeme se spolu a je to prostě super, jako že to jsou jedny. To, jsou takový jako jedny z mála prostě stabilních bodů v mém životě, za který jsem hrozně ráda. Takže rozhodně stabilní vztahy, nic divokého nepotřebuju úplně. Hmm co obsah, jak kon konzumuješ obsah, jak ti ovlivňuje, co o tom lidi často nepřemýšlí, víš, že si pustí televizi a do sebe hrnout nějaký hovna, mm -hmm. um, tak jakože trávíš čas na sociálních sítích, na telefonu. Mm -hmm. Jako určitě víc, než bych chtěla. A co se týče jako obsahu přesně, jako co se týče nějakých jako televize nebo seriálu a tak, tak to si docela hlídám, jakože nechci koukat na nějaký úplně sračky. Uh, snažím se koukat na něco, co mě něco naučí, nebo nějak jako inspiruje, nebo třeba i když je to jenom jako vlastně umělecký film, který je krásný a, a, nemá třeba největší meaning světa, ale prostě je to jako hezký umělecký dílo, tak se na to taky hrozně ráda podívám. Včera jsem viděla Najet, což je teďka úplně nově na Netflixu film o jedné takové plavkyni americké. Podle skutečné události, jako neskutečný, fakt jsem včera úplně u toho seděla. Vůbec jsem tu ženu neznala a nechápu jak, protože no, rozhodně to doporučuju. Tak to mě třeba hrozně jako namotivovalo. A snažím se koukat jako na takové věci, občas samozřejmě. Pozdělní věci. Co horory? Jo, jako ne. horory ne. Na hororům, že? No, já Co, co jako... je v tom dobrýho, mě řekni. Já, jako, já jsem jednu chvíli, jednu dobu jsem jako měla vlastně pochopení, protože když člověk jako nemá v životě třeba moc stimulů, jako nějaký, nějakýho adrenalinu, takže je to vlastně zábavný se trošku bát, že, že, že tě to, to trošku... Je to, pravda, jako... že to je challenge, že vlastně? Jo, že se ti trošku rozbuší jako srdce hmm. a že když nemáš ty stimuly, jinde, tak je to jako super způsob, jak, jak se trošičku oživit. Ale uh, já jsem hrozně citlivá a hrozně si zapamatovávám věci, jako že ve škole jsem se taky hrozně dobře učila, protože jsem si pamatovala celý stránky mých sešitů, hmm. prostě vyfocený v hlavě a všechny obrazy, co vidím, se mi vrývají uh, do hlavy a do podvědomí a hmm. četla jsem někdy, že všechno, co v životě vidíš, prostě ti zůstane v podvědomí a... Uh, proč bych se přesně měla dívat jako na nějaký krvavý masakrování nějakého člověka, hmm. <laughs> jakože ne, nemám, nemám, důvod se tady tomu vystavovat, takže na to jako nekoukám, ale uh, samozřejmě koukám i na blbosti, jako když chci prostě nějakou feel good atmosféru, protože jsem docela jako úzkostlivý člověk a občas se potřebuju nějak jako uklidnit, takže mám vždycky svoji e, feedl prostě, jak se tomu říká, plodový, po, plodovou pozici na gauči, když se dám jako kolínka takhle k bříšku, prostě položím se na polštářek a dívám se na, na nějakou jako romkom, prostě romantickou komedii a to mě nějak jako sklidní, takže, takže koukám i na blbosti samozřejmě. Jak vypadá tvůj feed třeba na Instagramu, na, na TikToku a tak, co ti tam skáče? Uh, no, jako na Instagramu, pff, tak já jsem jasná, já mám jako hromadu psů, rostomilých psů, jo. Arianu Grande, <laughs> prostě <laughs> Taylor Swift. Um, co tam mám? Jo, já tady mám telefon, že bych se podívala. A jinak, jako, že co se týče TikToku, tak um, já jsem prostě vtipný video tým, takže prostě tam mám hlavně jako komické věci. A občas mě to štve, protože když mi lidi vyprávějí, jako jak viděli prostě mega zajímavý TikToky, já nevím o tom, jak funguje nějaká technologie, nebo jaký jsou krásné místa na planetě, kde se všude dá jet na prkně, nebo prostě nebo takhle. Mám tam i občas docela takové jako psychologické věci, nebo motivační prostě nějaký rozhovory s lidmi, tak to na mě docela jako skáče. Ale jinak to jsou jenom vtipný videa, nějaký jako faily, potom psy v oblečcích a, <laughs> a prostě nějaký motivační věci, no. takže, uh, takže, to, to je můj feed. <laughs> motivační věci, co třeba? No, takový jako... citáty, nebo někdo mluví na kameru, nebo co to No, většinou to jsou přesně jako, že, no, nemluví na kameru, ale jsou to třeba vystřihnutý jako rozhovory s nějakýma lidma, jako o mindfulness, jak, nevím, jak přesně fungovat jako ve vztazích, nebo jak se chovat jako sám k sobě, jak se jako zlepšovat prostě, zlepšovat si jako tu psychiku a tak, tak to na mě docela jako, to má rádo můj algoritmus. Proč myslíš, že to musíš tak řešit? Protože ně, někteří lidi to neřeší, že jo? Někteří lidi prostě jsou ready a to, ale někteří lidi musí mega řešit to, jak se naučit sami za sebou pracovat, mm -hmm. aby mohli vlastně fungovat. A spousta lidí prostě chill, mm -hmm. víš, úplně. Proč to tak je? Proč myslíš, že to tak je? Já jako nechci někoho urazit ale tím, ale jakože já si myslím, že je to, jako, Ježiš, to bude znít teďka fakt strašně, jakože to je prostě spojený nějakým způsobem s inteligencí, jakože... Ne, a já myslím, že to že prostě... je, Já to myslím podobně, no že to je vlastně trochu handicap. No. Čím chytřejší se s tím větší handicap se s ním musíš srovnat trochu. No, tím víc jako přemýšlíš o věcech, no. o kontextech. O sám o sobě prostě mnohem mno, prostě mnohem víc přemýšlíš a to samozřejmě přináší i logicky, že dojdeš k tomu, že všechno třeba není dobrý, všechno není dobrý na tobě. Začneš přemýšlet, jak to jako opravit, nebo jestli je to potřeba opravit, a prostě jsi úplně jako zacyklený v hromadě myšlenek a názorů. A. To, to je pak potřeba nějak jako skrotit ve svůj prospěch, no? hmm. Že teďka mi i došlo, že nevím, jsem si říkala přesně takovou pozitivní věc sama o sobě, že já prostě overthinkuju extrémně a vždycky jsem to brala jako přesně svoji špatnou vlastnost, ale teďka, jak jsem pořád sama, tak vlastně díky tomu overthinkování, uh, si hrozně často dělám jako dobrou náladu, protože sama sobě třeba mě napadá jako vtipy v hlavě, že třeba něco je vtipný, co se teďka někde stalo, nebo co jsem slyšela, nebo co teďka jdu dělat, nebo že něco přehmátnu jinak, než jsem měla a v hlavě se mi prostě vytvoří okamžitě nějaký jako skvělý for na to, nebo rozvedení hmm. té situace a já se jako zasměju. Takže si říkám, že to má občas i výhody, ale uh, no, proto nevím, jako mám, mám, třeba kamarády, který Nemají tak komplikovanou hlavu a žije se jim určitě mnohem líp, jakože závidím jim často, že přesně neřešejí jako zbytečné věci a prostě si jenom užívají život a když přijdou nějaké těžkosti, tak ho, ho přišly těžkosti a nějak se s nimi jako srovnávají a řeší je, ale už jim nejede jako tisíc dalších řetězců v hlavě, co všechno to znamená tak a, a je to jako určitě lehčí život v něčem. No. Já si to představuju podobně, jak ty to popisuješ, že máš prostě mozek, a ten je jak prostě počítač nějaký výkon. Mm. A on vlastně jede, že jo, furt ten počítač. Protože když ho krmíš jídlem, energie, tak, tak on prostě se spustí a vlastně jede a valí. Mm -hmm. A teď je otázka, jako co ty do něho dáš, že jo? Za věci. Protože dle toho on ti vyhodí pak myšlenky, produktivitu nebo naopak, že jo. Mm -hmm. A čím je výkonnější, tak to máš jako auto, když máš mega výkonný auto tak je kurva těžký ho řídit, že jo? Kurva těžký. <laughs> Pokud nemá miliardu asistentů a podobně, že jo? Takže mm. si myslím, že se na to úplně mega kápla, no. A že uh, ty lidi, kteří se s tím dokážou srovnat, dokážou ukočírovat nějaký ten svůj powerhouse, co mají v té hlavě, tak o to zajímavější pak třeba tvoří věci a stimulují uh, společnost a ovlivňují vlastně chod, kam se ta, kam se ta civilizace posouvá, že jo, i relativně. A pak pomáhají traumata teda ještě. Že čím, pomáhají co? Čím víc traumát, tím mm -hmm. větší potenciál, že budeš tvořit asi zajímavější věci, no. To je hustý, to, to já ještě furt nějak, jako, uh, já mám, furt ještě neumím přijímat, protože já mám jakože takový jedno traumátko prostě, a uh, pořád to ještě neumím brát pozitivně, jakože furt to spíš cítím jako svůj handicap, že prostě kvůli tomu, že se mi to jako stalo, tak jsem ve spoustě věcech jako ustrašená, předbržděná a právě si myslím, že se kvůli tomu je hodně jako schazuju sama sebe a kamarádi mi říkají, no ale kdyby se ti to nestalo, tak bys třeba jako nebyla taková, jaká jsi dneska, byla bys víc taková, což v mém vnímání je víc sebevědomá, víc veselá, <laughs> prostě, což mi přijde, jako že by to bývalo, bylo lepší, no, že jo. Ale třeba je by to sralo. To je taky zajímavá myšlenka. Že vlastně oni ti tví kámoši asi nechcou moc. Ale fakt, tak často bývá. <laughs> tak než to máš vždycky. nějaký, nějaký šílený kámoš. Hej, ne, vždycky uvidíš, <laughs> jestli budeš superstar. Jako mega superstar třeba na evropský nebo na celosvětový scéně, tak prostě uvidíš, o kolik přijdeš kámošů. Mm, no, já jich za stolik nemám. Já mám právě ten svůj kor a to si myslím, že, že tam to bude. Že jako... zůstanou, jo? Jo, tak myslím si, myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Určitě takový ty víc jako povrchní kamarádi můžou odpadnout, ale tolik no. jich nemám. Takže... Říkal Louis C.K., jak si, jak on, nevím, jestli ho poznáš, ale to je stand-up komik. Znám, znám. No, tak on byl jeden z těch veřejně známých, co si najednou úplně ho vlastně vypnuli a on nikde neperformoval. A úplně se skryl, někde v Paříži žil strašně dlouho a tak. No a on právě říkal, že jakmile ho vypnuli, vypnuli prostě byl mm -hmm. cancelled, tak, že si uvědomil, že vlastně ti nej... kamarádi, o který on fakt stál, tak se na něj úplně vysrali mm -hmm. a ti kamarádi, který on vlastně nechtěl, aby byli vůbec jeho kamarádi, tak ti mu zůstali. Jako on to řekl jako vtip trochu, okay, okay. ale vlastně tím potrhl jednu takovou věc, že... Že, jo, že, ti takový ty, který, se kterými chceš být, takový ty úspěšní, co tě třeba táhnou, tak se na tebe často vyserou, hmm. když ty seš cancel, protože nechtějí být vlastně mm -hmm. s tebou. A ty méně ambiciózní, takový ty šmudlové v tak ty vždycky <laughs> budou tady pro tebe, že jo. A já nevím, jako, co je na tom pravdy, ale bylo to zajímavý. jo, bylo no, to je no. tomu, co říkáš, no. tvoříš víc nebo konzumuješ? No, snažím se to držet jako uh, nějak Prostě 50-50, že přesně jsem někdo četla, že, že jakmile začneš víc konzumovat, než tvořit, takže je to špatně, takže se snažím to držet. Vždycky, no a tady ten citát ve mně nějak zůstal, jako že mám období rozhodně, kdy mnohem víc konzumuju, než něco vytvářím a vždycky si to v hlavě říkám, teďka strašně konzumuješ a není to zdravý, takže se snažím to nějak držet v nějakém balancu. Mm -hmm. No a ty? A... <laughs> ne, jak to děláš? Jo, prostě no neber, prostě, ne. jo, jako, že... ty no, no ne, tak jako, nevím, asi víš, ne, ty si trackuješ hlavy, jako nejsi jo. taková, že bys úplně zapomněla. Ne, to určitě ne, Pff, tak já mám přesně se furt, já si hrozně všechno vyčítám, což je taky jakoby moje špatná vlastnost, že se snažím uh, s tím taky nějak bojovat, ale všechno si vyčítám, takže vždycky, když jako takhle konzumuju, prostě koukám přesně na nějaký seriál nebo jsem na sociálních sítích, tak už jako mi rovnou v hlavě jede výčitka, že to dělám, takže když už cítím, že to dělám hodně, tak to prostě vypnu a snažím se jít jako vymyslet něco, co budu dělat aktivního, no. Hmm. Jak vypadají ty výčitky třeba? Říkáš ano, co to děláš, nebo jako, které, měla bys jít, nevím, co třeba? No, teo, tak to tak to, tak nejsem na sebe takhle hodná. To většinou jsou takový hnus, hnusný. Až jako. tak? Jo, jakože... proč? Mám zase seš tady prostě líná. Mm. hodně, hodně, hodně mi jede v hlavě, že jsem jako líná že mi přesně ten vekna nebo ten hlas v hlavě jako říká, že prostě se tady rozplyzla, rozpadla, líná, mm. nic jako nedělá, jen se v tom, jen se v tom rochní, v tom svým nic nedělání prostě a tak, jako takže jsem vlastně sama sebe nějak jako zhnusím a snažím se s tím něco dělat. No, no a co pak? Mm. No nevím, třeba si jdu zacvičit, nebo, nebo Jasný, jakoby otevřu, to... otevřu hmm. prostě počítač a jdu něco, protože takhle jako… No vidíš, tak to je vlastně dobrý, ne? Ale trochu. Jako, že... ne? jako není to jako, jenom že jsi... negativní, no že tě to vlastně nakopne. Jo, jako to rozhodně, to rozhodně. Jako tak ty výčitky jsou tam, protože cítím, že něco nedělám jako dobře, že jo. Hmm. To jsem řešila už od školy, jakože tam to se mnou i řešili tady, z toho moje, že, že jsem měla neustálý pocit viny ze všeho. Mm -hmm. Tak jsme řešili, jako jakým způsobem, protože jsme měli úplně skvělý předmět, kde jsme jako řešili tady ty psychologické věci. Tak, tak my tam jako říkali, co, jak se dá jako proti tomu bojovat a došli jsme k tomu, že nedělat ty nebo dělat vlastně maximum, aby si člověk neměl co vyčítat. No? Že jako jakmile prostě víš, že si udělal všechno, co si mohl v tu chvíli, tak tam není prostor pro tu výčitku svědomí. Mm. Takže se snažím to takhle dělat. A když se vědomě rozhodnu protože budu dělat něco, co si budu vyčítat, tak prostě to beru tak, že sama jsem se proto rozhodla. Tohle to je ten moment, kdy já se uvolním a prostě udělám tu věc, která vím, že není úplně nejlepší na světě. A nebudu, nebudu se za to byčovat prostě. No. Hmm. Hmm. Jo, mně třeba pak už takový funguje, že když už uh, jsem prostě ve fázi, že jsem fakt už unavený. Už říkám, ty vole, já už nemůžu nic dělat jako teďka tak prostě říkám nasrad, víš? Tomu hlasu jakože. No, jasně. Do prdele prostě. Jo, a tak to je podle mě jasný. Jako taky furt jsme lidi, že jo? Jako jasně, že je člověk unavený. Ještě prostě obzáště jako žena, to teďka nejvíc zřeším se svýma kámoškama, že ty naše hormony jsou prostě jiný, než ty mužský, že jo? A to ta jsou. unava tam přichází mnohem častěji, bohužel. A je taky potřeba se to naučit jako respektovat. A hold občas... Prostě vypnout, no, nebo si odpočinout a no a je to normální. Jako fakt nejsme v stroje. Hmm. Dost často ještě jedna věc mě pomáhá, a to je, že když už něco dělám, tak si fakt zamyslím, nebo i předtím, než se rozhodnu něco dělat, tak si hodně dobře rozmyslím, co teda budu dělat mm -hmm. a jak to budu dělat. Mm -hmm. Protože když. Uh, to pak udělám dobře a je to věc, která třeba pomáhá nějakýmu jakože cíli, mm -hmm. který mám, ty vole, tak se cítím jak král. Mm -hmm. no Víš, než když jdu jenom dělat něco, abych něco dělal, protože hrozně moc lidí pracuje, a nemá to absolutně žádný vliv na nic. Mm -hmm. Protože má žádnou direkci, mm -hmm. že ty musíš co chceš, chceš být prostě za pět let, ty vole, star v, v Americe, mm. perfektně reálný cíl, prostě úplně, zpívat umíš, dobře vypadáš. No. <laughs> jo, jo. tak co jako, co ti brání, ale to, to, ty lidi si to neumějí, a já jsem byl přesně tady ten z těch lidí, lidi si to prostě neumějí by vůbec uh, představit, ale přitom, když si to představíš, tak to je perfektně reálná mm. představa. Navedu to k tomu reální. nějaký prostě kroky, no jako určitě, já si snažím psát tady ty tady ty věci je na, na, tabuli a tak prostě, abych, abych to měla před sebou. A pro mě jsou vždycky nejtěžší ty baby steps k tomu. Ale... Jak to myslíš? No jakože prostě já mám nějaký jako plány, které třeba přesně vedou jako i do Ameriky, ale předtím prostě vedou do Evropy a já jako vím, co chci, ale k tomu vedou prostě malý kručky, že jo postupně. A já nějak neumím si vytvářet ty mini kručky. Jako umím si dělat ty malý jako mezi kroky, ale mezi těma malýma mezi krokama je ještě strašně moc ještě menších kroků, který mě připadají hrozně zdlouhavý a hrozně s tím bojuju a pořád mi to moje okolí jako obzáž prostě pracovní uh, mlátí o hlavu, že musím být trpělivá, že prostě Hmm. nemůžu přeskakovat kroky, že prostě všechno, že musím si projít každý ten schůdek předtím, než se mi povede jako nějaká věc, za kterou jdu. A vlastně to trvá mnohem díl, než jak si, jsem si to jako představovala, nebo jak bych to chtěla. A to právě Anet X má, že jo, novou, nový song, který tam říká, že má ráda, když jsou věci raz, dva a to, když jsem jako by prostě slyšela, tak jsem říkala, yes, jako to mám totálně stejný, že prostě Nejradši bych všechno měla raz, dva, ale tak to nefunguje a v tom procesu se právě mega učím uh, jako nějaký pokoře, protože uh, nevím, jako jsem asi pokorná, ale zároveň ne tolik, což si myslím, že je dobře pro mě. Že, že se jako mý bojím uh, něco jako pušovat, protože kdybych byla pokornější, tak bych si asi řekla ne, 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 jakože já jsem ráda tam, kde jsem a jsem prostě pokorná, a nebudu tady nikoho nutit, aby mě někam dostával prostě, že si myslím, že to k té muzice trošku patří jako mít trošku, mm, jako, nechci říct jako v piči, ale prostě, prostě mít to jako trošku na párku, ale teď je prostě vidím, kolik to stojí práce, kolik malých kroků, kolik kroků pak uděláš zpátky, protože se prostě stane něco. Uh, takže prostě vidím, že to je náročný a jsem <coughs> zelený čaj. <coughs> to je jsem... Ja, normální. No, teď to bude vypadat, že um, Tak já aspoň se sesumíruji myšlenky že prostě jsem už jako vděčná, když potom začnou chodit nějaký úspěchy, protože uh, dřív jsem to třeba brala jako no tak to je jasný, protože já jsem na té svojí cestě, která vede přesně tam, mm. takže očekávám tady ty úspěchy, protože jsou to ty schůdky k tomu, co já chci, ale teďka prostě už chápu, že musím být mraveneček, který si bude prostě pracovat tu svoji rutinu a ty úspěchy, co budou přicházet, tak je jako přivítat a tak, ale brat, nebrat je jako něco extra, prostě je to součástí cesty a já si musím stejně jako prodážet tu cestu dál. Takže, takže tak, je to dává smysl. Dá, dává to smysl na, a co mě k tomu napadá, jen tak ze zkušenosti je, že jo, a na druhou stranu, kdybych já poslouchal svoje okolí, jo, tím nechci říct, že jsem nějaký, já nevím, tedy úspěšný, ale v tom, co dělám, tak docela jo. Mm -hmm. um, minimálně jako na tyhle lokální české poměry dost, tak kdybych já poslouchal jako lidi okolo sebe, jak říkají musíš počkat, musíš počkat, hmm. tak ty vole jenom čekám a nic jo, se neděje, Jo, souhlasím, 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 um, No, souhlasím a chápu jakoby, co říkáš a zároveň. Uh, no je to těžký, víš. Je, ale... to, je, to, je to právě, ale určitě, že, že i jsem si všimla, že když jsem jako m, právě nějakým věcem trošku nechala ten volný průběh, jakože makám sama na sobě, ale Mm, už tolik třeba netlačím na ty, na ty okolnosti a na ty vlastně. No, netlačím na tlačím méně na ty okolnosti a spíš se jako soustředím na tu svoji práci. Takže si ty věci jako sami začínají dít a já mám mm. méně stresu, než předtím, když jsem strašně tlačila na okolnosti. Mm -hmm. A možná i na tu svoji práci, ale jako prostě hlavně na to, aby něco jako mi vycházelo. Tak uh, jsem prostě působila třeba puši na ty lidi, že jim to vlastně nebylo úplně sympatický. A, a zároveň jsem neměla tolik té práce, kterou bych to jakoby podložila, všechny, všechno to svoje pušování, takže se mi to tolik jako nevyplatilo, ale, ale, určitě souhlasím s tím, že jako jenom čekat je blbost, jako to samozřejmě tě nikam nedovede. Ono strašně záleží, to je všechno, všechno, co se ve světě děje, o vztazích a o tom, jaký máš lidi okolo sebe. Ty jako sama nezvládneš nic, všechno, jo, to tak je, to tak nemůže jinak fungovat, ta společnost je tak postavena. Takže uh, hrozně záleží, jako jaký lidi máš okolo sebe, no, a v mm -hmm. Česku je nějaký level lidí, že jo, víš, jak, jak to tady vypadá ten peak level of uh, being famous nebo něco, uh, a jak to třeba chodí v jiných zemích a podobně, tak ten level je prostě 10, 20, 50x mm. úplně někde jinde, takže ono je to, ono je to dost o tom, jako, že jaký máš celkový cíle a pak... Myslím si, že i to, že ti to jde teďka líp, je pravděpodobně tím, že víc přemýšlíš nad tím, co vlastně děláš, protože máš i víc času nad tím přemýšlet, co a ta strategie je úplně nejdůležitější věc mm. v tom všem. Pokud, děláš pokud máš debilní strategii, tak to je přesně to, to je jak člověk, který řeže prostě jedno poleno tupou pilou celý mm -hmm. život a neuřízne ho, že jo? Mm. No a nevím, jestli mám dobrou strategii. A doufám, že jo. Tak je to něco, co je dobrý, pokud nemáš a víš to, tak si ji prostě pilovat. Ale ta strategie... Proto některý lidi, víš co, mají... Vypadá to, jak kdyby žili, jak kdyby pro ně čas fungoval jinak. A to je právě to, že oni dělají ty správné kroky a hmm. se a vyměňují ty lidi okolo sebe dostatečně rychle na to, že to pak vypadá, že oni jako strašně, oni jdou přes mrtvoli. Hmm. To se říká, ale to hmm. jsou všechno prostě strategie lidí, že oni hmm. ti to automaticky začnou vyčítat, protože oni vlastně ani nechcou, aby byla moc úspěšná a moc rychle. Protože oni vedle tebe budou vypadat blbě. Hmm. To je třeba taky hrozně dlouho trvalo si tohle uvědomit, že jo. Že vlastně tím ukazuje, že ono to jde, no, no tak to je ale v prdeli, protože oni teďka ví, že ono to jde. Hmm. No a teďka jako oni se budou cítit, že jo. Jakože inferior. Hmm. A já jako neříkám, že to je vždycky tak, jenom, že si myslím, že. V Česku. I mně se to jako vystává, že, že prostě mě fakt jako lidi nesnáší, že jsem se jako dostal v té své, nebo my jako celá ta firma se dostala v tom svým sektoru prostě nahoru a teďka vedle tebe ty, kteří se nedostali, vypadají prostě blbě. Hmm. Tak jenom na to prostě pozor, jo? že by bylo škoda, kdyby ten tvůj talent byl vlastně zahozený, víš, že jsi tady měl pár lidí, co jsou takhle strašně talentovaní jako ty a je to těžký tím pro vás jako prokličkovat a uvědomit si, kdo jsou ty lidi, co pro mě chtějí to nejlepší, víš? Mm. A jsem to s nima schopná pušnout. Je ta kvalita tam, je tam ten hlad, reálně, protože ty to sama nikdy nedáš. Mm. To je úplně nemožný. Mm. Jo, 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 jako rozhodně, no. Rozhodně, je to, je to hustý. Je to mm. hustý. Když přes mrtvoly. Lidi budou nesnášet tě, budou ti psát komentáře, že tady tohle je špatně a tady to je na piču a tady tohle a přitom sedí, víš, v tom svým pokoji a dělají úplný hovno. Hmm. Jo, jako souhlasím, no. Jít přes mrtvoly ještě, ještě úplně neumím. To ale... nejsou, to není chození přes mrtvoli. to je jenom označení lidí, co vidí, že někdo roste tak se říká, jde přes mrtvý. Ale upřímně, všichni úspěšní lidi, jo, třeba, nevím, máš Arnold Schwarzenegger, tak prostě skoro každý tí na něj řekne, že to je tohle posral, tohle tamhle, když byl guvernér a to, ale co jsi udělal kurva ty, jako mm. jakože reálně. No, jasně. Kolik inspiruješ ty lidí? Každý ti najde na něm milion problémů, ale vlastně ty lidi to dělají jenom kvůli tomu, aby oni se necítili sami v sobě tak blbě, víš? Jo, to je pravda, to je pravda. A taky to bylo právě v jednom uh, TED hrozně hezkým od Brené Brown o jako zranitelnosti tak tam jako řešila, že zranitelnost je právě hrozně jako silná věc, že, že jdeš jako z na trh ale řekla hrozně pravdivou věc, že když ty jdeš s tou kuží na trh, nebo jdeš prostě dělat něco, co je jako mimo komfortní zónu, nebo prostě nějakým způsobem lidi uvidějí, vlastně se učiníš zranitelný tím, že jdeš jako do ringu, ona tam tomu říká, což je jako vlastně budování čehokoliv, nebo prostě jít si tou vlastní cestou, tak jsi v nějakém ringu. A když potkáš člověka, který je taky v tom ringu, takže tě nikdy by tě nenapadlo ho jako hejtit, protože prostě víš, jak hmm. je to těžký ano. a já přesně, když přesně mi někdo jako pomlouvá nebo nadává na nějaký zpěváky, zpěvačky, kapely, jak jsou trapný a všechno, tak si říkám, jako, že mě by nikdy nenapadlo jako na ně plivat špínu, prostě, pokud bych vyloženě nevěděla, že to je zlý člověk nebo tak něco. Protože prostě i když se mi třeba nemusí líbit jejich muzika nebo nemusím jako cenit jejich umění nebo cokoliv, co dělají, tak prostě vím, jak je těžký se někam takhle jako dopracovat. Kolik to stojí dřiny, kolik jako jak je to náročný i přesně skrz jako tlak těch lidí nebo jako hej těch lidí a jako vůbec, vůbec, by mě nenapadlo říct, jako no a to je prostě ten je trapnej nebo ten tohle z to posral, protože Prostě sama vím, jako kolik já věcí jsem posrala a že můžu být trapná a, jako, no a co? Prostě nějak si jdeš jako za, za tou svojí věcí, kterou chceš a to se prostě po cestě stane. No? Takže hmm. tak. Hmm. Jo, no, to je právě ono, že ty lidi uh takový silent, takže tichý respekt toho, hmm. že víš prostě čím si asi museli projít, hmm. tam kde jsou. A víš, že, ví, že to je těžký, jakože prostě přesně lidi, co podle mě takhle jako hejtí na ostatní, tak jsou buď samozřejmě frustrovaný, anebo prostě nejsou v tom ringu sami, takže nevědějí, co za tím stojí, prostě ty dřiny. Hmm. Myslíš si, že to je dobře, že lidi hejtují ty úspěšný lidi, nebo že je to vlastně špatně, je tam net benefit nebo net pozitiv. Myslíš si, že by nám pomohlo obecně, kdybychom se víc podporovali? Určitě by to byla hezčí společnost, ale zase z hlediska mojí práce, tak hejt je strašně cený, protože je to strašně silná emoce, takže já právě, nebo nechci říkat, že si těším na hejt, nebo že mám ráda hejt, ale prostě vždycky, když na, mě skočí na TikToku, jako, že mi někdo okomentoval něco zlé, tak, si, tak mám spíš radost, protože si říkám, mm. třeba se ochytne víc lidí, protože lidi prostě rádi nesnášejí věci. A to znamená, že mi možná to video prostě vyběhne a nabere prostě větší čísla, protože hate je mnohem silnější emoce než když jako se mi něco líbí, že jako když se mi něco líbí, tak je to jako takový mild, to bych to musela úplně jako zbožňovat, milovat, aby se to vyrovnalo jako síle toho toho, že něco jako nesnáším. Takže z hlediska jako nějakého podnikatelského je hejt prostě fajn, protože ty lidi si to jako neuvědomí, ale vlastně ti pomáhají nějakým způsobem se dostat do většího povědomí. I třeba lidi, kteří to nebudou hejtovat, až se to k ním dostane, že se to dostane k ním kvůli tomu, že to mělo třeba, že to nabralo algoritmus prostě dobrý díky tomu hejtu a pak se to dostane k lidem, kterým se to bude líbit. Ale jinak samozřejmě jako hejtění mi přijde šílený a vůbec nechápu, jak to lidi můžou dělat. Přijde mi to jako totální zašpiňování sám sebe jako zevnitř a um, já, já, se v tom, já se do toho nezapojuju. Um, moje kamarádi taky ne. U jednoho kámoše jsem si toho všimla, že jsem ho viděla po pár letech a zjistila jsem, že se z něj jako stal hejtr. A právě si říkala, to je hustý, jako jak, jsi, takže jsem spíš jako pozorovala, jak se to stalo, nebo že jsem ho poslouchala, co se mu jako stalo za ty roky a jako že měl prostě smůlu v práci a tak a jako v, la, v love lifeu, ale podle mě i v tak, když se ti dějí špatné věci, tak se můžeš rozhodnout jako si to nevybíjet prostě na ostatních. Hmm. ten victim mindset je nebezpečný brutálně, když mm -hmm. jdeš do té pozice oběti, mm -hmm. že se ti dějou. Mm -hmm. No, to je hrozný, no. Pak jsi oběť a nemůžeš s tím nic dělat. Asi sám o tom přesvědčíš, že nějaká vyšší síla, víš co. A pak tady máš Hawkinga, Hokinga, který mu funguje víčko a napíše knížky prostě s tím, který prodá jich miliony kopií. Jo, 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 je to hrozný, no. Prostě, pokud se rozešla Holka, no, tak to je hrozný ty vole. Jako, no. Co budoucnost? Co chceš? Do co chceš dokázat? Kde chceš být? Co bude, kdo bude Anabel? No. Bude to star? Bude to první? Co jsi říkala hezkou věc, že já bych chtěla ukázat v Česku, že to je možný. Mm -hmm. Odsud vylez ven. Jsi mladá, je ti 25. Fakt máš... To je... Jako na těch tvých skladbách je to poznat, že máš to ucho že ten rytmus je excelentní a je to... Je to no, tam... Děkuji. Ne, děkuji. To, to, víš sama, že jo? Asi to, víš sama, máš dobrý hlas. No. Že hodně chytrá, ten, ta, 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 personalita je podle mě to, co třeba Billy Eilish dělá to, kým je, ta personalita, a je jako ty top modelky, oni nejsou, jakože když kdyby šla po ulici a vidíš ten nenamalovaný obliž, si řekneš, vlastně ani není hezká třeba. A to je ta personalita víš? Mm -hmm. je, jo, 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 no přitáhne. rozhodně. Rozhodně, rozhodně. Co ty máš, že jo? No tak dík. Ne, neděkuj mě, ne, ne, Tak děkuju, lidi děkuju. Tak víš to sama, víš to sama, víš to jo, sama. Jo, tak no. vím to, no. Víš, <laughs> vidíš. <laughs> jo, jo, jo. Tak co, co od tebe můžeme čekat v budoucnosti, nebo kam směřuješ, máš, co bude v blízké době a v delší době? Ikonik, jo. Yeah. Uh, huh. ne, to, to, tam směřuju. Ne, jako uh, chci, chci do toho zahraničí, jako směřuju prostě, tak já nevím, jako ty plány jsou prostě obrovský, ale už se snažím je tolik uh, o nich nemluvit, protože um, nevím, proč jsem to četla, <laughs> že, že to nemá jako tolik říkat. všech. říkat všechno. Ale... Ale co od tebe, můžeš říct nějaký blížší cíl, můžeš to nějaký komit, No jako blížší cíl, jako teďka příští rok, snad se povede právě lehký první průnik do zahraničí, takže na to si držím palce, že to proběhne dobře. No jakože právě nechci zabíhat jako moc do detailů, ale minimálně by se to skrz jako země kolem Čech mělo začít pušovat do střední Evropy, nebo jako do střední a západní Evropy. A je to skrz jako labely. Hmm. Um, Takže no doufám, že to bude dobrý. Teďka právě v pátek jak hraju tu auto tu, tu arénu, tak tam tadyhle ty šéfíci všichni budou se podívat, takže to musím jako zabít. Uh, a jinak jako já bych teďka hrozně chtěla, aby se povedl nějaký song, který by byl prostě jako na evropským levelu, no? což v příštím roce určitě začne zasévání těch jako semínek, že... Hmm bych měla mít pár songů, které budou podporovaný těma zahraničníma blama, takže, um, takže to by byl takový jako hezký začátek, který by se mohl využít a mo mohla bych konečně třeba začít jako hrát i koncerty v zahraničí. Takže jako ta budoucnost je prostě tohle, jako Evropa a Hrozně chci do LA, už to plánuju v podstatě jako rok a furt se tam nemůžu dostat, jako buď kvůli času, nebo pak zase, když mám čas, tak no, kvůli penězům. Že co? Jsou výmluvy, jako peníze respektuju, ale tak, jak vyděláš, tak hned bych šel utratit jenom tam být. No, jako já teďka si myslím, že se mi to fakt jako na jaře povede, jakože teoreticky bych mohla i dřív, ale uh, to zase nevím, jestli bude jako by ta správná season na to tam poprvé jet a jako se se seznamovat, protože jsem si i tak jako by manifestovala dva úplně super kontakty, co tam teďka mám, takže, um, takže si myslím, že by to jako mohlo být víc jako smut, že vlastně nerada bych tam jela, aby to bylo prostě stejné jako s Londýnem, že se seberu, pojedu tam nepoznám ty správný lidi, jako ne, že ztratím rok, jako určitě jsem nestratila rok, jako hodně mě to naučilo, ale co se týče tý kariéry, tak mě to tam jakoby, tolik neposunulo, takže chci jít s tím, že už jako vím, za kým mám jít, kdo mě nějakým způsobem seznámí s těma lidma, který potřebuju hmm. znát a že jo, už to, to bude jako nějak prostě produktivní. Takže... Je vidět, že máš strategii, že to přemýšlela. jo, tak už to chystám nějakou dobu, takže snad už to teďka, snad vyjde. dokonce jsem si odepřela prostě dovolenou. Já jsem říkala, musím, musím šetřit. To jsou prostě velké oběti. Ale musela jsem si na to udělat, vytáhnout tarotové karty, protože jsem si říkala, ty jakože mám je teďka prostě na ten edifice, což je moje nejoblíbenější místo na světě, protože mi přišlo nějaký peníze, jako navíc, co jsem nečekala. A nebo si to mám uložit do kasičky na LA, tak jsem přesně vytáhla kartu, která byla, jakože hmm. mám dělat věci, které směřují k mému cílu, cíli. Hmm. Si řekla, tak to asi nebude dovolená na Tenerife, dobře. Poslední otázka. Máš něco, co, kdyby si měla pozornost všech lidí na světě a mohla jim nějak prospět, mm -hmm. něco jako dobrýho pro ně. Mm -hmm. Co bys jim třeba řekla? Už to je úplná blbost, jo? to nemusí nic ty vole, hlubokýho nebo tak, ale že vnímá, že ty vole, kdyby ty lidi něco. Hmm. No, jako myslím si, že když by každý se měl rád nebo se snažil učit se mít rád, tak by svět vypadal úplně jinak. Takže jako myslím si, že je to as simple as that, že spoustu špatných věcí na světě se dějou, nebo špatných věcí, co se dějou lidem, pramení jenom z toho, že Uh, lidi v sobě jako nemají tu lásku, že mají prostě nevím, nějaký trápení, bolení, traumátka, který neřešejí a pak se z toho dějou zlý věci, takže že když se každý bude učit mít rád sám sebe, tak že to bude prostě a v dobrým, ne mít rád sám sebe, jako že jsem nejlepší a zasloužím si všechno na světě, ale prostě se o sebe hezky starat a o svoje zdraví, jak fyzický, tak psychický, tak by to bylo super. Mm. Super, rada úplně. Stop, souhlasím a děkuji moc za tvůj čas. A Já budu držet taky děkuji. A co ti je ve všem daří? To by taky.